Vítejte u dalšího dílu z CZ podcastu. Tentokrát jsem pokecal s Ludskou Komárkovou, což je profesionální sportovkyně a trenérka MMA. Věnovala se jezdectví, je členka Students for Liberty, věnuje se biohackingu. Bavíme se dvě hodiny a během těch dvou hodin jsem se dá, sám dozvěděl spoustu zajímavých nových věcí, takže velice doporučuji tady ten díl zhlédnout. Stekuj.cz podcast je sponzorovaný hardwareovou peněženkou Trezor. Trezor je světově první hardwareová peněženka, existují dva modely, model číslo 1, model 1 a model T. Osobně používám model T, protože má dotykový display, Shamir Backup a je to ta nejvyšší možná úroveň zabezpečení jeho bitcoinu. Mrkněte se na blog.trezor.io, kde popisujeme všechno možné, co se děje v oblasti uh, hardwareových peněženek, zabezpečení soukromí. Teďka nově tam máme i komentář k situaci v Kanadě a jak přistupovat k Bitcoinu se s zvýšenou mírou soukromí a suverenity, protože bohužel i v zemích jako Kanada začíná fungovat uh, finanční cenzura. Trezor.io Druhým sponzorem podcastu je společnost Brains. Brains se dvěma i. Brains.com zajímá-li vás cokoliv ohledně těžby bitcoinu, ohledně slash poolu a vůbec konceptu půlovaného miningu, mrkněte se na brains.com. Společně s Brains uh, budeme mít konferenci o těžbě v černu, Brains Mining Conference, můžete si ji taky vygooglovat, bude tam spousta zajímavých lidí, budu tam i já, takže doufám, že se tam třeba uvidíme. Brains.com se dvěma i. A třetím sponzorem z podcastu je firma Biomasíčko. Biomasíčko.cz je e-shop ekofarmy Arnultovice, kde chovají krávy, takzvané, takzvané grassfed krávy, to znamená, že během letních měsíců jsou ty krávy paseny na pastvách, žerou jenom trávu, jak mají, a během zimních měsíců žerou zase jenom seno, to znamená vysušenou trávu. Tady tím způsobem dostanete to nejkvalitnější maso, Tady v tom dílu s Ludskou Kumarkovou se právě bavíme o tom, jak důležitá mimo jiné je i strava. A grassfed hovězí je jedna z těch nejlepších věcí, co můžete jíst. Mrkněte se na stránku biomasíčko.cz a mám k dispozici slevový kód na první nákup ve výši 10%. Takže pokud chcete slevu 10% na pořádný hovězí, tak zadejte promokód Stekui STEKUJ malýma nebo velkýma písmenama, bude vám to fungovat na stránkách biomasíčko.cz. A teďka už jdeme k samotnému podcastu. Ahoj u dalšího dílu z podcastu. Ve studiu je se mnou dneska vzácná hostka, nebo jak se to česky řekne, <laughs> Lucka Komarková. A Lucka je členka paralelní polis Students for Liberty, zabývá se talebovským pohledem na svět, exponenciálníma technologiemi, MMA, jezdectví, bitcoinem, biohackingem. A o tom všem se dneska budeme bavit. Takže díky, Lucko, že si přijala moje pozvání. A já děkuji za pozvání. A chci se zeptat jako první, jestli jsi teda ve Students for Liberty a jsi jako ještě relativně mladá, jako rozhodně mnohem mladší než já, tak studuješ ještě? A jsem ve Students for Liberty, ale nestuduju. A já jsem vlastně můj příběh je takový, že jsem na základce měla hodně benevolentní rodiče a nemusela jsem tam moc chodit. A tak jsem měla takový anarchistický přístup a hrozně jsem se potom nemohla na střední škole vyrovnat s tím, že bych tam měla trávit čas, který jako naprosto nebyl potřeba. Takže jsem na střední měla individuál a postřední jsem se cítila vyčerpaně z maturity, že jsem tam musela fyzicky chodit. A tak jsem si dala volno. Teď přemýšlím, že si dám přihlášku na Karlovku. A na humanitní umění. Je to, je to jo, je to, je to vlastně na fakultě humanitních studií. A, tak jako Gimple tě nemá vyprofilovat na jednu profesi, tak tohle je vlastně takový pokračování Gimplu, co se jako humanitních oborů týče. Je Tam filozofie, politologie, ekonomie, psychologie, sociologie, antropologie. Já, já jsem se studoval, bakalářský okay. <laughs> studium, takže, takže se na to docela dobře pamatuju a je to teda dávno, to jsem studoval asi 2007 až 9. tuším, a pak jsem přešel na Veše, na Národohospodářskou ještě za zlatých časů, Švarce a Šímy, to bylo krásný. A naprosto souhlasím s tím, že to je vlastně takový pokračování Gimplu, ale musíš si tam právě přesně najít jako to, jako čemu se potom fakt chceš věnovat. Pro mě to byla ekonomie. Ty si myslíš, že tam případně najdeš co? Uh, já si myslím, že mě to bude jenom bavit. Mm -hmm. <laughs> a že vlastně já jsem celý život musela se prodírat nějak samostudiem, protože uh, v státní školství je v tomhle hrozně zpomalený. A když člověka baví propojovat uh, propojovat nějaký odvětví, a když jsou to ještě odvětví, které jsou hodně pokročilí a byly to odvětví jako IT, rakouská ekonomie, tak mu v tom státní školství nic nedá. A bylo by pro mě hrozně příjemné, kdyby mi teďka v tom rozvoji mohl někdo pomoct. Aha, jasně. já si pamatuju fakultu humanitních studií a Ona vždycky měla takový jméno, jako že to je škola úplně k ničemu, mm. respektive se tomu přezdívá fakulta hledající smysl. A s tím jako do souhlasím, protože to není škola, která by jako vedla lidi k nějaký profesi, ale co se mi tam vždycky třeba líbilo, a doufám, že je to tam tak do dneška, že uh, tam byly snad ten povinný zkoušky a žádný povinný předměty, mm -hmm. žádný, žádná povinná literatura a mohla si získávat jakoby, ty kredity a učit se na ty zkoušky v podstatě, jakým stylem chceš, takže si de facto můžeš dělat takový homeschooling a přijít do školy jednou za půl roku, jednou za semestr, což mi přišlo jako super. A velká jako část této samostudia pro mě byla to, že jsem tam měla tzv. důležitý knihy DKIB nevím, jestli to tak je do dneška, doufám, že to zachovali. Uh, a to byl prostě seznam několika set knih, které byly nějak přiřazeny k těm předmětům, jako historie, ekonomie, filozofie a tak. A ty jsi mohla vybírat uh, ty knihy, vždycky si to přečetla, napsala si z toho, tuším, takzvaný konspekt, prostě takový jako výtah, a šla si se pobavit s tím profesorem o tom, jako, jaký jsou myšlenky té knihy, což mi přišlo skvělé, protože to nebyly referáty, uh, nebylo to o tom, jako, že si zapamatuješ nějaký data, ale že si se bavila opravdu o tom, uh, No, prostě o nějakých filozofických konceptech. Načetl jsem tam tenkrát hodně rakouské školy, protože tam působil Jiroslav Svoboda z Národohospodářské fakulty a četli jsme spolu Friedmana a Haika To mě potom přivedlo na tu Národospodářskou. Takže tohle bylo skvělé a doufám, že pro tebe to bude fungovat podobně. Jo, no to je přesně důvod, proč bych tam chtěla, protože já vlastně ani od školy neočekávám, že mě připraví na moji profesi. S tím, jak v dynamické době žijeme a s tím, jak dynamickou já práci vlastně mám, mm -hmm. tak, tak to má být spíš něco, co mi pomůže se rozvíjet. Jo, jako takový mentorství v podstatě. Přesně. A myslím si, že takhle ta fakulta do znační míry funguje. Musíš vědět, co od toho čekávat. Jo. Jo, to je skvělé. A co teda děláš, jako zmínila si, mm -hmm. že máš nějakou práci? A moje práce a já vlastně dělám spoustu věcí. A od konzultací kolem kryptoměn a ekonomie. Tak vlastně působím ve firmě, která řeší. Řekněme, řekněme nějakou ekologickou stránku uh, těžby lesů. Hmm. A, a do toho vlastně jsem teďka čerstvě oficiálně certifikovaný trenér MMA. A, <laughs> <S koumí roce. laughs> a, a tomu věnuju teda poslední dva roky hodně času. Um, a vlastně to všechno propojuju takže, takže jsem tak jako v těch věcech hodně na volné noze, ale můj den vypadá tak, že jdu ráno na trénink, kolem oběda pracuju a většinou podle toho, co je potřeba, a že si ten rozvrh sestavuju já sama a večer potom zase trénuju. Jo. Já jsem nejdřív čekal, že řekneš ekologickou stránku těžby Bitcoinu. <laughs> Ty lesy mě trošku překvapily. Na, na to, na to mám webinář, kdyby to někoho zajímalo, ale ale tomu se nevěnuju. Já vlastně těžbě bitcoinu, té, jako té praktické stránce, vůbec nerozumím. – To jsme na tom podobně jo. a když jsem se tady bavil třeba no. s Honzou Čapkem, Brains, tak to mě jako hrozně jo. obohatilo, protože to jsou ty lidi, kteří tomu skutečně rozumí, no. Jo, jo. A já sám jako často vyvracím jako nováčkům vstupujícím do bitcoinu, hmm. že by neměli zkoušet jako těžit bitcoin, protože to je tak specifická záležitost. Když jdeš do zlata, taky nezačneš těžit zlatl, že Jo, to je, já vždycky říkám, že to je jako profesionální odvětví. I jako uh -huh. pro, mě, pro mě i investování, takový to, co si všichni myslí, že teď půjdou a budou to tam točit, a tak jim říkám přesně ne. A k tomu se asi dostaneme, jak, jaký máme na to pohled, ale já z toho mám vždycky hrozný strach, že ten člověk přijde, vysype všechny jako svoje peníze do toho, že teď začne těžit a investovat, a jako odejde, odejde hrozně smutnej. No, mm -hmm. no um... protože to bych možná odešla já taky. A to si jako jsem v tom dlouho. A přesně tyhle lidi spoustu lidí, co si tady měl na podcastu, tak sleduju, ale jak to člověk nedělá prakticky. Tak uh, podle mě ty zkušenosti prostě chybí. Mm -hmm. Zůstaneme možná ještě u toho MMA, možná mm -hmm. když vysvětlíš jako za prvý, co to znamená a o co jde. Jo. Uh, MMA jsou smíšená bojová umění a. Vyšlo to ze zápasů Valetudo a ultimátních zápasů. A to, to už napovídá, Valetudo je v překladu bez pravidel a ultimátní zápasy znamenaly, že se bojovalo, dokud jeden soupeř prostě nepadl. A dneska už máme i nějaký pravidla a Vlastně každá organizace má trošku, nebo jsou dvě, dvě nejpoužívanější pravidla. Ty jedny říkají, že se může všechno kromě úderu soupeře do zátilku a tahání za vlasy a úderu do slabin a ty druhý zakazují ještě údery do hlavy nohou na zemi. Jakože když člověk leží. A, ale jinak, jinak je to teda boj v kleci ve tvaru oktagonu. A máme povoleny techniky z boxu, tajského boxu, juda, v wrestlingu, grapplingu, brazilského jiu-jitsu. A, a vlastně jako mnohých dalších, ale tohle jsou, tohle jsou nejpoužívanější. A vypadá to tak, že se zavřou dva lidi do klece a s jedním rozhočím v kleci, který je tam pro případný vzdání soupeře, nebo když už ten člověk je v bezvědomí, tak aby ho v, pod tím adrenalinem ten člověk druhý úplně jako nezničil. A další rozhočí potom sedí vlastně kolem klece a budují ten zápas, kdyby, kdyby neskončil před limitem. To znamená, mm -hmm. že my máme, máme tři kola po pěti minutách v profi MMA a zápasy jsou pětkrát pět minut. Mm – -hmm. Jo, a. a jak se k tomu dostane holka jako ta? Uh, holka, jako já se k tomu dostane tak, že můj táta zápasil v thai boxu a když jsem byla malá. A mě, bral mě na zápasy v koleci už, jako když, jako když jsem byla fakt malá. A to byly ještě doby, kdy na největší bitvy v Česku přišlo třeba 60 lidí. <laughs> tak já už mm. jsem tam seděla v první řadě a koukala jsem, jak se kluci perou. Takže mi to přišlo vlastně normální. Já teďka, když mě měl hlídat, když jsem byla malá, tak mě vždycky vzal na nějaký trénink a tam se mnou házel, nechal mě kopat do pytle a já jsem potom teda se věnovala jezdectví na vrcholové úrovni, ale s tím jsem potom kvůli financím musela přestat, protože jezdectví je, je hodně finančně náročný sport. Ale tak nějak jsem se kolem toho MMA točila pořád, celkově kolem bojových sportů, protože mě to strašně fascinovalo. Ono na první pohled to asi může působit, že to je sport o tom, že se jdou poprat dva lidi, kdo má tvrdší bradu. Mm -hmm. a, ale je to, je to jako když hráš šachy se svým tělem a je to, je to hodně o tom, že musíš ujít nějakou i mentální cestu. A vlastně, když se teďka člověk podívá, co za lidi jsou šampioni svých vah v těch největších organizacích, tak jsou to většinou lidi, se kterými by si asi i ty zvládl něco říct, že člověk musí být na určité jako úrovni, hloupí. nejsou hloupí. Mhm. A samozřejmě jsou různé druhy inteligence, jakože sportovní inteligence, ale. Ale ta nestačí. Jako V tom sportu člověk fakt musí přemýšlet a, a musí se hodně vzdělávat o sobě, o tom, co je jako člověk. A, a vlastně tady na té mentální cestě, když člověk někam jde, tak se většinou dostane ke studiu, k tomu, že zjistí, že ta mentální stránka, ta, ta jako i jiná inteligence je důležitá a je to vlastně hrozně krásný. Třeba můj trenér píše knížky. A hmm. detektivky hrozně super. A to je takový moc milý pán. On vyhrál první dvě nebo tři mistrovství republiky právě tady v tom vale -tudu. Um, to, to, Tenkrát ještě jakože zápasy bez pravidel, tak, uh, tak byl vlastně jako první hvězda. A teď píše knížky, má blog, píše uh -huh. články, povídky. a Jakože je úspěšný jako na těch obou úrovních. A myslím si, že jde vidět, jako asi všichni znají Jirku Procházku. A... toho znám dokonce i já. To znáš dokonce i ty. A když, když, ho slyšíš povídat, tak jako podle mě člověk nemá pocit, že se baví s hloupým člověkem. Mm. Naopak, jako z něj cítí to, že ten člověk je jako vyspělej na mnoha úrovních a to se mi hrozně líbí. – Jo, nejde tam jenom o surovost. – Nejde o tam jenom o surovost, jo. jo. A přesně vlastně, co říkáš, tak takový naše Bible jsou kniha pěti kruhů a umění války. A To jsou strašně staré knížky, ale když je čteš, tak já si říkám, tohle bych v životě jako nevymyslela. Hmm. Tak to si no. asi toho Suncu, jako to samozřejmě je. vidím citovat pořád, že jo, je. umění války, a nikdy jsem to nečetla. Ty jsi to četla, jo? Jo, je to, to. je to super. Tak – To se na to musím podívat. A MMA dělá Rogan taky, že jo? Joe Rogan. – Jo, jo. A to je, to je na tom super, protože když už jako MMA zápasníci poslouchají nějaký podcast, tak, tak poslouchají prvno. tohle uhum. a pak si přesně jako máme co říct, protože jo, to je, je to motivuje tady k těm alternativním, asi bych to řekla, tématům. Uhum. No, no, Rogen jako za mě je asi nejlepší novinář v současnosti. Ono jako yep. to, jak je očerňovaný v poslední době, je úplně nehorázný, protože on vždycky jako klade fakt nepříjemné otázky i lidem, kteří jako s ním souhlasí a zastávají témata, který on ale když si to prostě fakt jako reálně poslechneš, tak to jsou otázky, na které bych, jako já bych, měl bych hodně velký respekt, mm. jako bavit se s někým jako Rogen třeba o něčem, čemu jako fakt rozumím, jako třeba mm. o Bitcoinu, protože by mi kladl fakt ty nejtěžší otázky. Takže jo. jako velký respekt vůči Rogenovi. A to je jako doklad z toho, že MMA lidi nejsou žádný blbečci, no. Jo, jo. <laughs> no a jak je to zara, jako s holkama v MMA. Vy máte prostě nějakou separátní jako soutěž, holčičí, toho, mm. ženskou? my I, i, je to je tady na světě jako největší ženská organizace, ale není to nejprestižnější organizace, kde můžou zápasit i ženy. A dneska vlastně my jako ženy zápasíme teda většinou se ženama, i když občas prostě protože je to náročný. Není to úplně ženský sport z pochopitelných důvodů. A tak Samozřejmě ta konkurence je sice, na jednu stranu okay, máme menší konkurenci, na druhou stranu, když to ty holky chcou dělat, tak oni už jsou většinou na té, na té úrovni, kdy jim nedělá problém mít třeba s klukem zápasit, mm -hmm. a Protože my vlastně uh, nemáme, nemáme možnosti trénovat mezi sebou s holkama, takže no. máme všechno odtrénováno s klukama. Ale v amatérských i profi organizacích mají normálně holky svoje ženské zápasy. A tohle je jeden z mála sportů, kdy fakt ženy mají tak atraktivní uh, projev jako muži. Mm -hmm. Že se vlastně stává, že žena má, uh, že je ženský zápas je zápas večera. A že jsou ty holky fakt jako schopný, udělat uh, udělat i jako zápas večera, že, že to je i výkonově. Mm -hmm. Jako takhle dobrý. Myslím si, že třeba když a nerozumím tomu tak, ale když se třeba porovná uh, ženský fotbal a mužský fotbal, nebo ženský tenis a mužský tenis, tak jsou tam jako obrovský rozdíly. A, ale. Ale to MMA je v tomhle trochu specifický, mi přijde, že že pro fanouška je stejně tak atraktivní se podívat na ženský zápas jako jo. na mužský. Jak dlouho to děláš na nějaký jako vyšší úrovni? Dva roky teďka. Roky. A měl si někdy nějaký zásadnější zranění? No to je právě, já vždycky říkám, že jsem z jezdectví přešla dělat bezpečnější sport. A nevím, jestli tady mám jako vyjmenovat všechny. My jsme říkali, že máme nějaký časový limit. No, měl jsi hodně zranění. Já jsem s koně. hodně zranění z koně. A vlastně, když se člověk podívá, tak kuň má tak, jak v průměru 600 kg. Já jsem měla i teda větší koně a začínala jsem v dostihové stáji a ty koně jsou tam, to je asi jako když je ten zápasník před zápasem naspírovaný v dietě v nejlepší formě, tak ty koně takhle, já jsem se na nich učila jezdit a prvních jako pět, prvních pět mých ježdění dopadlo tak, že jsem spadla, protože se se mnou ten kuň rozběhl někam úplně pryč. A tak jsem takhle deset let se snažila s těma, s těma tvorečkama najít nějakou společnou řeč a bylo to hrozně skvělý pro mě je komunikace s koněm mnohem jednodušší občas než s člověkem, hmm. ale tím, jak už to potom člověk dělá na té vrcholové úrovni, tak bohužel dochází k tomu, že když se to snaží prostě pušovat do extrému, být prostě lepší než ostatní, tak se dostává do nebezpečných situací a kromě toho, že tak měla jsem nějaký jako menší zlomeniny, to moc neřeším, Protože to většinou bylo tak, že prostě člověk řekne, tak mi dejte tvrdou sádru a jde a když je to prostě ruka něco, tak, tak s tím může fungovat a potom i trénovat. Ale měla jsem docela zásadní pád, kdy si vlastně nepamatuju tři měsíce života vůbec. Tyba. A páteř utrpěla a hlavně hlava utrpěla. A to je třeba něco, proč jsem se dostává k biohackingu potom, protože si člověk uvědomí, že já jsem měla, až bych řekla, že víc než v jednotkách otřesu mozku, což hmm. není moc dobrý. A tady potom, hle pádu, to už je jako dost nazváženou, jestli člověk může pokračovat ve sportu, když se mu stane úraz, kdy vlastně dlouho v bezvědomí a má takovou, má takovou ztrátu paměti. Tak tohle to bylo hodně zásadní a trvalo mi dlouho, než jsem se byla schopna nějak jako fyzicky i psychicky vrátit do normálního života. To je, jako člověk si vždycky nalhává, že jako za týden půjde a pomalu začne, hmm. a, ale je to potom mnohem náročnější, že prostě to tělo si dokáže říct tak hele, teďka, teďka prostě ne a budeme odpočívat a já tím, že jsem to se snažila pořád jako musím stihnout republiku, musím prostě vyhrát k ze závodu a měla jsem ještě jako mladý ambiciozní dítě tady, tady, tohle, tak jsem se s tímhle úrazem konkrétně jsem se prála hodně a vlastně než jsem začala dělat MMA, tak přišel jako další hodně, hodně, intenzivní úraz a kdy jsem spadla a měla jsem od půlky lítka až po kotník tříštivou zlomeninu obou kostí. Ah a utržený, <laughs> kloubní, utržený kloubní kloubní pouzdro v kotníku a rozdrcený kotník. Hmm. Což už je samozřejmě poškozený okay. poškozený měký tkáně kolem a uh, a já jako mám hodně posunutý práh bolesti, tak jsem ani nebyla schopná jako někomu vysvětlit, ať pro mě přijede, že mám zlomenou nohu a všichni říkám, máš vykloubený kotník, to je v pohodě. A já jsem tak jako ještě, že si na tu nohu stoupnu a podívejte, jak mi ty kosti lezou z nohy. No, takže jsem čekala přes týden, než mi byli schopni tu nohu zoperovat, protože mi samozřejmě natekla strašně. A, a vlastně jsem byla na operaci s vytažením šroubu. Já jsem to měla celý jako komplet se šroubený, destičky, šrouby, všechno. Tak jsem byla až teď po dvou letech na vytažení. A tam se trochu podepsalo i to moje MMA a neschopnost prostě vydržet a, <laughs> Až, až se to zahojí, a jak jsem kopala lidi do hlavy, tak <laughs> se mi ty šrouby hrozně polámaly v té noze. A oni je nemohli vytáhnout, já jsem měla být na sále 20 minut. A ti doktori úplně ze mě byli nešťastní, protože museli lovit jako mezi kostma ty šrouby a říkali, co jste s tím dělal. Já myslím, já nevím, tak jako občas jsem někoho kopla do hlavy, no. <laughs> a oni říkali, no já rozumím, kde to je železo v té noze. Říkám, no, tak, <laughs> tak to bylo takový náročný. A chvíli ještě potrvá, než se budu moct vrátit, ale asi bych to neměla říkat. Doufám, že na to nekouká můj doktor. Ale teď jsou to dva týdny po operaci a už jsem jako. Mám za sebou tři tréninky naplno. Se někoho nakopala zase do hlavy. Teďka, teďka právě si dávám pozor, že si říkám, že teda aspoň nebudu lidi kopat do hlavy. Takže teďka no. jenom škrtím, hážu a bouchám do hlavy. No, to je to, je to mi přijde v pohodě. <laughs> Tě, tak To je drsný, to jsem ani viděl, že jako máš až takovouhle minulost a současnost. A poslední jako zranění, co mám, co mám, a co mám s MMA, to mám vlastně kromě MMA zápasím i klasický box a uh -huh. brazilský jitsu a grappling. Uh -huh. To je ještě, že klasický box asi všichni znají, a brazilský jitsu je uh, vlastně grappling, akorát máme kimona. Uh -huh. Takže tam jsou nějaký specifika, že jako grappling se pereme jenom v takovým oblečení, který simuluje druhou kůži a nebo v kraťasech a v tričku, aby, aby jsme klouzali. a vlastně verze v kimonu um, přidává trochu víc možností, jaký používat techniky právě díky tomu, že, že můžeme používat tu látku. No a já hmm. jsem takhle přesně úplně nepoznala svoje limity a Nasázala jsem si hrozně moc soutěží za sebou a takhle na poslední soutěži, co jsem měla, tak jsem si sedla, opřela jsem si o ruku a únavově mi uh, se vykloubilo ko uh, rameno a u toho mi praskly dvě šlachy. <laughs> Ale no. ne úplně, takže, <laughs> takže už, už taky můžu lidi uh, bouchat <laughs> a škrtit tou rukou, takže Aha. všechno v pohodě. Znaš Davida Gogince, říká ti to něco? Mm. Že mi docela jako připomínáš, to je takový chlápek, teďka už mu je jako k 50 a byl to Mariňák a on někdy tak jako v 18 letech měl asi 150 kilo a prostě štvalo ho to. Rozhodl se, že se stane Mariňákem, kde mají, kde mají limit pro jeho výšku asi 100 kilo uh -huh. a během třech měsíců schodil potom okay. asi 50 kilo, tím, že začal jako běhat, nikdy předtím neběhal. Uh -huh. uh, pak začal běhat ultramaratony, potom jako co prošel tím tréninkem a tak, což ultramaratony to jsou, uh, kolik to je, 100 mil, myslím, ty 100 milový Hele, začal běhat. Já, můj kamarád, nevím, jestli znáš, Pavel Paloncí, uh -huh. a to je možná, já si myslím, že tohle to všechno, jako můj život formuje, i to, v jaké sociální bublině se nacházím. On právě běhá ultramaratony a jako úplně ty největší i jako ty bláznivý výpravy, kdy jako čtyři dny jsou někde v džungli a běží no, no, jenom podle To, to běhá mě, ten Gogins, no. Tak no a to je a asi... právě taky uh, on běhal třeba i, že měl nějaký tříštivý zlomeniny uh, v těchno a s tím prostě zaběhl nějaký ultramaraton, taky prostě necítí bolest. Uh, f... Pak se zjistilo, že měl jako nějakou poruchu srdce, že vlastně celou dobu mohl umřít, tomu jako odoperovali někdy. A jako neskutečný příběh, doporučuji jako knížku David Goggins, Can't Hurt Me, o tom, jak jako čistě, že to je prostě psychická záležitost, jako překonávat takovýhle věci. To je To je, to, to je super, to je něco, co by mě mohlo motivovat. No, to jako hrozně mi to připomíná. A vlastně, jak už jsi mluvil o tom zhazování, tak my děláme to stejný. A to asi taky všichni tak nějak pochytili, že MMA uh, se spojuje s nějakým bláznivým zhazováním váhy. Mm -hmm. Kdy my, před, my do zápasu, když nastupujeme, uh, aby se dostala do té váhové kategorie? Jo, jo. A třeba boxeři a ostatní bojové sporty to tak nemají, ale v MMA tím, jak moc je to komplexní a fyzicky náročný, jak se fakt všichni snaží dostat do co nejnižší váhové kategorie. A kromě toho, že to je hrozně nebezpečný a tomu tělu to dost ubližuje, tak je to fakt jako psychicky extrémně náročný, protože jako hmm. já... Když si vezmu jenom, jako kolik kilo dělám já, já dělám třeba jako 10 kilo. Což je to třeba za měsíc době, za měsíc. A děláš i jako dehydrataci. Mhm. Jakože se dehydruješ na několik dní. Jakože začínám tak, že se rozpíjím, Takže v dietě začnu třeba na 6 litrech uh, za den vody, mhm. druhý den 5 litrů, a tak hledu až den před zápasem nepiju nic, ale to tělo jak je rozpitý. Tak samozřejmě se snaží tu vodu vylučovat a do toho dávám sauny a v sauna obleku tréninky před, před zápasem. Chtějí ale sauna oblek? To je takový specifický, je, je to jako kdyby šustáková souprava, jenom aby se zvíc potil. Jo. Je ti v tom, <laughs> vypadá příjemně. to strašně? Je to, hele, no a právě a já dělám jenom 10 kilo a vlastně mě to vždycky jako já se cítím hrozně dobře v tom zápase, protože jsem lehká, cítím, že i jako hodně, hodně, mnohem víc začnu zařazovat ty přerušované půsty. A jsou mm -hmm. kluci, co dělají třeba jako 20 kilo. A to už je potom přesně jako, během jak měsice. říkáš. A třeba jako během dvou, no. ale už jako 20 kilo je prostě crazy. Hlavně ty kluci, ty kluci vypadají, že jsou poměrně jako vysekaný už v tu dobu, kdy to začínají dělat. Mm -hmm. Že to nejsou jako obézní lidi. – Jo tak jenom mě to, je to tak šíjavý. připomnělo, když, když říkáš tohle. <laughs> a já bych k tomu tak uh, trošku plynule přešel k talebovskému pohledu na svět. Ono Aha. to nezní, že to má nějakou spojitost, ale má a já ji potom jako zmíním. Tak uh, jenom by mě zajímalo, jestli jsi, jsi schopná vysvětlit nějak stručně, co to znamená jako talebovský pohled na svět. Jaký jsou ty klíčové myšlenky na svatale mm -hmm. pro tebe. A uh, Já si myslím, že tady by mnohem bylo lepší, kdybych dělala já podcast s tebou. <laughs> ale. Já, já když tak jako dám, taky ten svůj teď, <laughs> jo, super. ale Super. Potom lidi říkají, že jsem moc rozkecený a mám dávat větší prostor hostovi. Uh, dobře, um, Talebovský pohled na svět beru přesně uh, podle těch myšlenek z jeho knih. A já mám jenom ještě takový jako malej odskok, že vlastně já ani nevím, jak bych o Talebovi měla mluvit. Protože se často jako o něm mluví, že to je filozof. Mm -hmm. Filozof, matematik. Ale já, já mám nějaké zalíbení ve filozofii obecně a přijde mi to možná až trochu jako dehonestace filozofie. Mm -hmm. Když člověk napíše jako obrovskou knihu, jako třeba Antifragilita má kolik, 600 stran? – Možná. – něco děcka. tak a je to vlastně jako o jedné myšlence mm -hmm. a, jakože z mého pohledu a a takhle těch myšlenek jako on má pár který jsou který jsou fakt skvělý, ale jenom bych tak jako řekla, že vlastně Nevím, nevím jak o něm mluvit, jestli je to filozof nebo Je to, um, já o něm rád mluvím jako o hmm. filozofovi, když o něm mluvím jako v dobrém. Hmm. <laughs> a um, podle mě je to filozofie um, a nejistoty. Je to jako okay. specifická jo. specifický zaměření. Uh, to je asi jako nejvěrnější jak to vystihnout, no. A kdybych měla popsat uh, ty myšlenky, které který mě nějakým způsobem formovali, respektive formovali to, jak já interaguju s okolním světem, tak určitě si asi narážel na myšlenku antifragility mm -hmm. uh, s Často MMA. A mm. uh, ta myšlenka je, uh, když, uh, když si člověk uh, chce brát jakože protiklady, tak jaký je protiklad křehké věci? A tak všichni ti řeknou, jako jaký je protiklad prostě porcelánového hrníčku. A tak jasně, to je kladivo. A když ti spadne porcelánový hrníček, tak se rozbije. Když ti spadne kladivo, tak se nerozbije. Tak se rozbije podlaha ještě, že jo? Mm. To je jasný úplně. No a tak přišel na syn Nikola Stolep a řekl, no, není to kladivo, protože kladivo, když spadne, tak se s ním nic nestane. Ale my tady máme porcelánový hrníček, který, který když spadne, tak se rozbije. A taky už se s ním nic nestane. A pak máme ještě jako úplný protiklad té naší křehkosti v porcelánovém hrníčku. A to je nějaká věc, kterou, když nějakým způsobem poškodíme, tak ona se ještě zlepší. Mm -hmm. A. On vlastně dělá, Taleb dělá vlastně to, že bere myšlenky z IT a dává je do ostatních disciplín. nějakých disciplín. Yes, yes. A, a takže můžeme, můžeme brát v potaz, jakože, OK, tak když je to IT, tak software. ale třeba je to přesně i to lidské tělo. Jakože opak toho křehkého hrníčku, Uh, může, být, uh, může být lidský tělo, prostě živý uh, a vlastně i neživý organismy. Mm. Uh, něco, co má možnost vývoje. A uh, na tomhle principu teda fungují tréninky lidského těla, respektive všechny tréninky, které člověk může dělat. I ať je to meditace, ať uh, jde dřepovat, ať jde běhat, uh, když. To znamená, že vyvoláváš jako drobný poškození na to, aby se to posílilo. Jo, vyvoláváš poškození a necháš tomu prostor pro adaptaci. To je důležitý, podle mě zmínit, že tam musí být prostor uh, pro tu adaptaci, mm -hmm. aby se ten systém mohl vyvíjet. Protože jako když člověk bude dřepovat prostě s 300 kilama, já nevím, 10 opakování, tak uh, skončí s polámanými, utrhanýma vazama, polámanými nohama a, mm. a jako asi mu to moc nepomůže. Uh, ale když půjde Wilder a zjistí, jaké jsou zranitelnosti, v, co oni to měli občanku mm -hmm, na jasný. Slovensku. – Wilder, etický hacker. – Ano, ano, jo, jo. Tak, jo. Tak, uh, tak díky tomu, že našel tady tu zranitelnost, tak potom může jít někdo a, a nakodit to prostě líp. Jo. A, a zlepšit to? Jasně. V softwaru se tady to využívá hrozně moc právě s pomocí Bounties, Trezor jako open source software a hardware. To, uh, v podstatě jako hledá ty zranitelnosti jo. a chce, aby lidi hledali ty zranitelnosti, protože jim potom zaplatí a protože se to celý zlepší, Celý jako open source, uh, celý open source nutí, stojí na tady tom. Mm -hmm. A uh, co je třeba zajímavé, je, že naprostá většina dnešních serverů. Běží na open source, yeah. uh, operačním systému, na Linuxu, zatímco yeah. na začátku, někdy jako v 90. letech, to byl Microsoft, mm -hmm. ještě třeba předtím, než uh, Linux vůbec vzniknul. A postupně ty firmy došly k tomu, že to proprietární řešení je vždycky slabší a zranitelnější než uh, ten open source, protože má tady tu možností adaptace a toho, že, jak říkal Linux Torvald, uh, hodně očí, uh, jak to bylo. Uh, když se dívá dostatečný počet očí, tak jsou všechny bugy jako mělký. Jo, je pravda, že vlastně tohle uh, moc lidí neví, že si myslí, že Linux je jako uh, minorita, že to používá pár, pár hmm. jako hackerů, ale vlastně cokoliv ostatního, kromě počítače, jako babičky uh, nebo lidí ve věku mých rodičů a OK, jako možná ještě ani moje generace na to nedošla, já teď nevím, jak Android moc, je Linux, to jak, většina mm -hmm. lidí neví, že Android jo. je Linuxový systém. Mně teď napadlo, že vlastně já jsem možná ještě v takové sociální bublině, že nemám úplně nejlepší vzorek, <laughs> <laughs> je kolem, kolem, mě to používá hodně lidí, ale jo, přesně, jako že, že to moc lidí neví. já no, si myslím, že to je fakt minorita. A... To je, to je vlastně antifragilita. To mně přijde, že je asi tak nejznámější myšlenka, ta leva. A mě přijde také hezky jenom ještě o toho skočím, že spousta tady těch myšlenek, které ta lepteka mm -hmm. jako takhle rozepsal hezky v těch knihách, tak popisují jako lidové děrčení. Prostě antifragilita, je. to je, co tě nezabije, to tě posílí. <laughs> Jakože tady ta moudrost je v těch lidech jako už tisíce let nebo stovky let. A řekl bych, že i tisíce, protože ono hodně vychází taky z antických filozofů a. a Tady to jako pojmenováváme, ale uh, má to ten Lindy efekt, jak tak říká Taleb, uh, že uh, jako ty nejz, nejzdravější myšlenky v podstatě přežívají, a lidi se jako nesou už i jako podvědomně vlastně jo. v sobě. Tady to jako co tě nezabije, Vždy. co tě posílí, to všichni jako podvědomně ve Máš ještě nějakou další další hezký poznatek od Taleba, který si myslíš, že prakticky do života? A tak nasadit vlastní kůži. Mm -hmm. <laughs> jít z kůže, jít yep. z kůže na trh mi přijde, obzvlášť v dnešní době, kdy každý dělá marketing na všechno, tak jakože skin in the game má určitě jako nějaký, může jít mnohem hloubš, ale do toho každodenního života. Je tohle podle mě strašně důležitý. Yep. A obzvlášť když si třeba vezmu, že jsem normální člověk. A chci si něco koupit, chci to používat a nechci strávit, tak jak to dělám já, jakože 10 tisíc hodin nad řešením tématu, abych si teda vybrala tu jednu jako dokonalou věc. Tak se kouknout, co dělat lidi, co si kupují lidi, který tomu podle mě rozumí. A teď jako vybrat, co je a co není marketing. Takže já fakt koukám, co lidi za Instagramem používají a jsou ochotní prostě. Uh, jsou ochotní říct, jako, okay, tohle používám a používat to. a mm -hmm. uh, My jsme i vlastně jako v rámci krypta. Já nevím, jestli jste to zachytil, jak jsme měli uh, střet s Vladimírem Pikorou, no. uh, Bitcoin versus Pikora. Uh, <laughs> my jsme vlastně Vladimír Pikora, to je popularizátor ekonomie, asi, asi o něm hodně lidí ví. Uh, já ač uh, jsem na něm tak trochu i vyrůstala. Tak se s ním prostě nemůžu shodnout ve spoustě věcí, a obzvlášť v tématu Bitcoinu. A my jsme, my jsme napsali článek se Štěpánem Kovářem, který vyšel vlastně na stránkách Paralelní Polis, na Mízesu, mm -hmm. v překladu myslím i na nějakých zahraničních webech. Mm -hmm. A O Bitcoinu. O Bitcoinu. Bylo to o Bitcoinu. A nějakou filozofii a ekonomii kolem Bitcoinu. A mě na tom jako nejvíc, a co už bohužel ty lidi nemohli vidět, tak my jsme šli prostě za, za panem Pikorou, a že tak, když teda říkáte, že Bitcoin tady za 10 let nebudete, tak pojďme, a když tady Bitcoin za 10 let nebude, tak prostě v obálce bude 50 tisíc dolarů, který prostě tam dáme oba. A tu Aha. obálku si vezme ten. Jak, jak nám budoucnost ukáže, mm -hmm, jestli tady Bitcoin leský. bude nebo ne. A nestalo se tak. Jo. Jako, myslím si, že, že tohle je něco. My jsme ten článek, která chtěli vydat v Reflexu, to se nějak nepovedlo, ale mrzí mě, že, že se tohle to nemohlo jako ukázat veřejně, protože to podle mě strašně moc mluví. Uh, víc než to, co ten člověk napíše do toho, tam ta skin in the game, jo, než, než ten článek, jako můžu napsat článek o čemkoliv, ale, ale mm, ty jo. peníze v té obálce potom... Aha, to se a líbí, a uh, že Skin in the Game uh, zase používají uh, různý internetové projekty, jako třeba na Amazonu máš ty verified purchases jo. a váha uh, Recenze Na knížku někoho, kdo si tu knihu skutečně koupil. S tím, že má tady ten přídomek Verified Purchase, má prostě mnohem vyšší váhu než někdo, kdo yep. to třeba ani nečetl. Což je jako dobrý, že si to uvědomují ty obchodníci a jako samozřejmě, protože mají, mají tu incentivu si tady to uvědomovat. Za mě ještě skin in the game, je důležitá i pro takovou jako osobní filozofii kdy je dobrý akceptovat to, že to je jako dobrý i to špatný, co se ti děje v životě, je většinou uh, tvoje vina nebo tvoje zásluha, podle toho, jak to vnímáš. Ale často lidi dělají to, že uh, když se děje něco dobrého, tak je to jejich zásluha, když se děje něco špatného, tak je to vina prostě... Uh, jako prostě ostatních lidí, nějakých okolností, toho, že se prostě někde blbě narodili, že nic nezdědili, levičáků nebo pravičáků uh, a tak dále. Že prostě lidi jako často nejsou schopni tak internalizovat... <laughs> <samozřejmě>. ne <to. laughs> nejsou schopní jako internalizovat uh, to, že oni jsou tím hybatelem toho svého osudu v naprosté většině případů. To je uh, jako za mě velice jako důležitý poznatek tady toho skin in the game, že to nemusí být jenom o nějakém biznisu, investicích a tak, ale zase to má ten filozofický dosah a filozofie je právě podle mě tady v tom důležitá, že to je um, jako vodítko k tomu, jak jako přemýšlet sám o sobě, jak přemýšlet o tom životě a jak žít jako v důsledku kvalitnější život. Jo, určitě. To je, to je podle mě strašně důležité si uvědomit, že ty tady nemáš podcast, protože by nějakou náhodou si měl štěstí, že tady můžeš dělat podcast, ale že si prostě strávil léta samostudiem, studiem ve škole uh, prací na hrozně zajímavých projektech. A tím, že si pořád prostě pušoval věci, které lidi nevidí, a lidi potom vidí to, že tady máš podcast. Hmm. No, obdobně, uh, jako třeba ten Roge je skvělý případ, v tomhle, jo. ten jako má. Uh, asi 10 milionů views jako na epizodu, ale to neměl samozřejmě v prvních stovkách dílů. Mm. On má teďka asi díl číslo 1800 jo. a uh, trvalo to jako sakra dlouho, než se tam mm. dostal. Já nevím, jakou on má frekvenci, uh, jak dlouho mu trvalo vydat těch 1800 mm. dílů, asi 10 let možná, ale ze za začátku to byl taky jako nikdo jo. A předtím dělal MMA, jako co yep. takovýhle člověk má jako dělat novináře vlastně najednou. Uh, takže tam je ta skin in the game akumulovaná jako krásná a proto jako jak samotného Rogena, tak jako ty lidi, kteří ho jako sledují další dobu hrozně vytáčí, když jako najednou začne někdo říkat, že, uh, že tomu nerozumí a že yep. jako proč vlastně takovýhle člověk má právo mít takovýhle dosáh, protože prostě si to vybudoval, protože prošel tím procesem selekce, kdy lidi si radši poslechnou Rogena, protože klade dobrý otázky, má dobrý hosty, ty hosty jsou schopní s ním posedět tři hodiny a díl a dostane z nich prostě fakt zajímavé myšlenky. Proto, protože je tam ta skin in the game. To je, uh, a to, tady to je zase hezký, že to talepům měl takhle pojmenovat. Po uh, já se ještě jenom podívám, – Jo. Uh, no a teďka se možná dostaneme právě k tomu MMA a takovýmhle těm drsnějším sportům, jako je jezdění na koních. – A budeme mluvit o černé labuti? Uh, – Právě, o černé labuti a o tom risk of ruin, jak to nazývá, jak to nazývá Taleb. Uh, o tom, že uh, nejsme jakoby v tady té oblasti v tom uh, průměrově, v tom mediokristánu, ale v extrémistánu, kdy ty můžeš jako uh, jezdit Deset let na koni, ačkoliv tebe to bylo spíš naopak, že jsi se vysekalo <laughs> jako spíš na začátku. Dlouho se ti nic nemusí stát. A pak se něco prostě zvrtne a najednou si zlomíš páteř. Uh, a proto já osobně jsem třeba uh, nikdy neměl rád jako adrenal, adrenalinové sporty nebo sporty, kde prostě tady to riziko máš vysoký, jako třeba skákání z padáku, yep. kdy máš třeba jednoprocentní riziko, že se zabiješ. Takže když skočíš stokrát, tak to riziko už je jako docela reálný. Protože tam je ten extrémov, máš tam to riziko černé labutě toho, že prostě neskončíš dobře. Jak ty se tady s tím srovnáváš? Chápu, že jsi šla teda do takového jako sportovního důchodu do MMA, ale pořád je to asi docela nebezpečný, že? No, pořád se stává to, že v té kleci nebo v tom ringu někdo umře. No. I jako přímo tam. A i jsou to třeba lidi v mém věku. Uhum. A přesně jsou to věci, které nelze předpovídat protože je to jako už jenom u těch koní a těch 700 kg, když běží a zakopne, tak když se zakopne v blbým místě, tak nebo když jsem jezdila vlastně všestranostní závody, to jsou závody, kde je to už tak jako na půl dostihový, že musíš jet fakt co nejrychleji a skáčeš přes přírodní pevný skoky. A když ten kůň zaškobrtne, tak tam právě vznikají asi ty nejhorší pády z rotace, když ten kůň se přetočí nad překážkou a zalehne tě. A prostě nic neuděláš, to je, to je konec. Mm -hmm. a, a jak říkáš, ten skok jedeš tisíckrát? A potom prostě se ani se nestane. A potom, potom jednou je to fatální. A jak se s tím vyrovnávám. Uh, já si myslím, že to, že tohle dělám, je uh, to, jak se s něčím jiným vyrovnávám mm -hmm. v první řadě. A, a chce to hodně to mentální nastavení, jakože člověk. Uh, musí v tom, musí se chtít někam posouvat, protože pro mě představa, že nemám nějaký cíle a nemusí to být medaile. Jako moje, moje cíle vůbec nejsou to, že budu někde stát na stupních vítězů a dostanu pohár. Já to jsem samozřejmě dřív měla a, a strašně mě to omezovalo a naopak to jako vedlo k tomu, že tady ty situace nešťastní přicházely, ale člověk, když chce sebe, jako osobnost celkově někam dostat, tak prostě musí vzít nějaký části sebe a položit je prostě jako oběť a, a to, že se tohle může stát, je akceptovatelný. Je akceptovatelný. Takže ten přínos to je to mnohem děláš, větší. Je prostě jo, jo. Ten náklad potenciální. To riziko si každopádně uvědomuješ? To jo. riziko si uvědomuju a to je právě vtipný, vždycky všichni říkali u koní, že to mám hrozně jednoduchý, protože nemám strach. A já si právě myslím, že jsem měla vždycky mnohem větší strach než ostatní a proto tím, jak jsem se ho pořád učila překonávat, jsem našla cestu, jak to dělat. Aha. A hlavně jsem zjistila, že nejvíc chyb člověk dělá, když zmatkuje a je ve stresu. Jakože já, hmm. když jdu a sednu na toho koně, s tím, že prostě teďka půjdu dělat něco strašně rizikového, že fakt jako zatočím a pojedu trasu, kterou jako nepojede nikdo jiný, což já jsem dělala, ale vycházelo mi to mnohem víc než ostatním, protože já jsem byla v pohodě s tím, jestli se tam rozsekám. Mm. A jak jsem s tím byla v pohodě a nezmatkovala jsem, tak jsem pořád nad vším mohla přemýšlet s chladnou, chladnou hlavou a všechno jako fungovalo na 150%. Mm -hmm si myslím, že je jako ten můj klíč k tomu, aby to fungovalo. Nevím, jestli je to klíč pro všechny, ale, ale taky obecně, co mám vypozorovaný, mi tohle to přijde fakt jako nastoupit i do těch, a to se vlastně i, i říká právě tady v těch bojových knihách, když se ještě bojovalo a byli, byli jezdci na koních, tak Člověk, když sedí na splašeném koni, tak toho hrozně málo udělá. Jako těžko se někomu jinému hlavu z koně, který prostě pobíhá hmm. jak retardovaný. A ten kůň vždycky ale se chová podle toho, jak se chováš ty. Aha. A teď, když tam byli ty lidi, kteří byli jako naprosto v klidu před tou druhou armádou, tak ten kuň jenom stále prostě důvěřoval, že to bude v pohodě. Hmm. A. a a vlastně ty lidi toho potom mohli dokázat mnohem víc, protože byli v pohodě, ty koně byly v pohodě a měli potom ten prostor, to prostředí pro to udělat těch 100%, co chtěli. A v tu chvíli to bylo někomu useknout hlavu. My teďka máme třeba jako jiné věci, které potřebujeme dělat na 100%. Aha, aha. Jo, Dobře, já bych možná uzavřel. Uh... Témata mm -hmm. s tím, že doporučuju primárně Skin in the Game a Antifragile, mm -hmm. uh, nevím to přesně jak se to jmenuje v češtině, nějak podobně nasadit kůži a Antifragility jo. asi, uh, případně pro ty, kdo jako nechtějí číst. Uh, tady ty knihy, ačkoliv si myslím, že jsou velice zábavný, ale chápu, že prostě Taleb nemá úplně nejlepší jméno mezi Bitcoinerama a za chvíli se do, dostaneme k tomu, proč. Tak jsem sepsal článek někdy v černu 2020 a jmenuje se to, já to nalinkuju, jmenuje se to asi Svět je komplikovaný se s tím směř, něco takového. Jo, jo. Kde schrnuju v podstatě všechny jeho poznatky do reálního života z jeho knih. No a teďka k tomu, proč jako Taleba uh, nemáme uh, třeba poslední tvorky už dost tak rádi. Uh, dokážeš to nějak jako schrnout, si co, co myslím, se s ním stalo? Já si myslím, že teď právě přišla tvoje chvíle, protože já. já už ani jako jeho Twitter nějakou dobu nesleduju. A my jsme to právě spolu řešili, uh, že bych ráda zůstala u té zidealizované osoby Taleba, jakého mm -hmm. jsme znali předtím. A vlastně ne, myslím, si, že, myslím si, že sledovat ho teď už my. Vlastně asi nic nedává, nemám problém s tím, když uh, někdo má jiný názory než já, naopak uh, to i vyhledávám, ale, ale to, co se děje teďka s talebem, tak už mi přijde, že je nějak jako mimo to, co by mě mohlo posouvat. Jo. Ale asi jako nějaký zmapování situace, kdyby se z toho ujal. Jo, jenom stručně, ať tady zase nehážíme hnůj na někoho... Uh. Taleb se zásadně změnil podle mě po tom, co přišla pandemie. Mm -hmm. On zastával od začátku jako těžce silový řešení lockdowny, povinný vakcinace a v podstatě stát si může dělat cokoliv. Libertarian je začal nazývat jako idioty, naivní libertariáni a začal prostě hodně masivně blokovat lidi. Pak si to nějakým způsobem přetáhnul i na Bitcoin. Napsal paper Myslím si, že se to jmenovalo Bitcoin Black Paper, uh, asi pětistránkový, plný... Jako něčeho, co jsme nazvali jako stromeny a mýty, že Bitcoin nemá do budoucna žádnou hodnotu, protože nemá cash flow, že je neškálovatelný, protože má pomalý a uh, uh, drahý transakce, a naprostá ignorace Lightning Network, uh, naprostá ignorace jako security budgetů a transakčních poplatků, uh, jak se budou vyvíjet do budoucna. A uh, je, ono je, on v podstatě nepřipouští žádnou debatu, protože všechny kritiky na, na Twitteru zablokoval, včetně mě. Uh, on blokuje i lidi, kteří jako nějaký lehce kritický tweet, takže prostě v podstatě já už nevidím přes rok, co on píše, protože má všechny zablokovaný a když někdo dá screenshot jeho tweetu, tak toho taky zablokuje, takže zvláštní docela osobnost to je. A je to velká škoda, no? protože Taleb třeba napsal předmluvu k Michaelu Saylorovi, ne, ne k Safoidinu a musovi k Bitcoinovému standardu. A v dalším vydání potom musel tu předmluvu přepsat právě Michael Saylor. V českém vydání Bitcoinového standardu, který vyjde za měsíc nebo za dva, je už předmluva Michaela Saylora. Taleb psal v té předmluvě, jak je prostě Bitcoin skvělý, jak to jsou ty potenciální budoucí peníze, vyzdvihoval to tam a tak a pak úplně otočil a začal jako uh, malovat takový stromeny, který jako nedávají úplně smysl a buď, uh, buď je neupřímný, a nebo Bitcoin nikdy nechápal, se zdá. A vzhledem k tomu, že nechci jít vůbec do žádné debaty, že si prostě blokuje jako všechny kritiky, tak se zdá, že to možná nikdy jako úplně dobře nechápal. Já. Plus vystoupil na konferenci uh, BSV, což je prostě jeden z těch největších shitcoinů, co existuje. Uh, fake to jeho shitcoin uh, a to tak už jako dělal na schvál, <laughs> podle mě, aby naštval jako ještě víc bitcoinerů. Takže je to velice zvláštní osobnost. A beru uh, Taleba na Twitteru a v tady tom jako osobním životě jako jinou osobnost než Taleba, který napsal ty knihy. Mm. Doufám, že jako nenapíše další knihu, která by jako víc vyvěrala z té jeho osobnosti posledních dvou let, protože by si tím hodně zkazil ten odkaz. To inserto, ty čtyři knížky, jak je napsal teď, jsou podle mě uh, fakt dobrý přínos jako, k chápání nejistoty a uh, k té té filozofii nejistoty a rizika, takže doufujeme, že to tak zůstane a že si ještě víc jako, neskazí tu svoji reputaci. No a teďka bych se přesunul uh, k Students for Liberty. Říkala jsi, mm -hmm. že teda nejsi teďka už studentka, ale seš pořád uh, součástí organizace Students for Liberty. Tak ano. jestli můžeš trošku popsat, jako, o co se jedná, co má ta organizace uh, za cíle a jakou má strategii a ve Students for Liberty jsem pořád a vlastně jsme největší studentská organizace na světě a působíme fakt po celém světě. Mm -hmm. Máme zastoupení ve většině států. A jak už uh, náš, naše jméno napovídá, tak uh, jsme studenti za svobodu a snažíme se uh, vlastně edukovat. Uh, obzvlášť jako lidi v tom věku na středních a vysokých školách. Motivovat je k tomu, aby nejen aby studovali témata ekonomie, ale, ale celkově nějaký rozvoj intelektuální a taky, taky to, že my jsme dneska v době neomezených možností. Mm -hmm. a, a kromě toho, že jako Students for Liberty to i reálně dělají, my máme možnost Uh, máme možnost nějakých uh, jako cestování po konferencích. Uh, samozřejmě, stojí zatím, stojí zatím nějaká práce, ale, ale když člověk chce, tak má potom možnost se rozvíjet a studovat, uh, chodit na konference po celém světě, které jsou, jsou super. Vlastně ty teďka budeš přednášet na Libertykonu, mm -hmm. že jo? Jo, takže, takže takový super speakery tam máme. <laughs> děláme, my děláme pravidelně liberty Eveningy, kde máme tyhle témata, které otvírají diskuze. A často, často jsou to teda právě ekonomické témata a kolem rakouské ekonomie hodně, hodně jsme řešili vlastně kryptoměny, ale máme i speakery, kteří jsou z úplně jiných názorových spekter mm -hmm. v rámci, v rámci jako obohacení všech. A kromě toho teda, že děláme Liberty Evening, děláme i webináře a děláme, děláme regionální konference, kde se vždycky věnujeme jednomu tématu. <kly> A teď právě jako největší, největší libertariánská akce uh, asi v Evropě je LibertyCon jednou mm. za rok. Konference, A, která bude v Praze. Která bude v Praze. A, která A, už dokonce v Praze i byla. A to musím si nepamatuju, <laughs> ale A <laughs> teďka taky ne. Někdy v dubnu asi. Ale to taky asi můžeme prolinkovat. Mm -hmm. Jo, super. A... No, a budeš, budeš tam jako speaker. <laughs> tak asi to je... asi v Panelovce, tuším, že budu. Jo. My jako Trezor to sponzorujeme, mm. uh, takže určitě tam budu jako účastník a tuším, že budu asi i v Panelovce. To se ještě asi domluvíme s pořadatelema. No, a jak jsi říkala, 2017 právě tady byl taky LibertyCon. Uh, to byla úžasná akce na právnické fakultě. Byla, byla jsi tam tenkrát? Tam jsem nebyla. Tam jsi ještě nebyla. Uh, já jsem tam byl a byl tam tenkrát Jeffrey Tucker, yep. jedna jako fakt z velkých ikon uh, současného libertarianismu, perfektní přednáška, on je hrozně skvělý řečník. Uh, byl tam Matt Kibby, uh, takový jako fousáč, který má hodně rád pivo, ten byl jako velice sympatický. Uh, a asi během těch posledních let uh, se to, nebo to mě zajímá, jestli se jako Students mm -hmm. for Liberty tak jako kloní více jako k bitcoinu a jakým způsobem vnímáte Bitcoin? – Jo, mně, mně přijde, že jo, už jako jenom z toho nějakého stereotypu, že libertariáni mají často blízko k IT. Ale <laughs> a, a ne, máme, máme ve Students for Liberty jako úplně fakt, že je z každého z každý, z odvětví někoho. Jako mm -hmm. já dělám MMA, kluci jsou tam, co dělají úplně, úplně něco jiného a máme tam i děvčata, ale ale tím, jak, jak je silný vlastně to propojení toho, těch libertariánských myšlenek a toho, jak to obecně k Bitcoinu tíhne, tak um, v Americe americký Students for Liberty, tak tam jim bitcoin meetupy mají jako každý týden, co jsem koukala. Hmm. A my jsme měli vlastně regionální konferenci, která byla zaměřena, jmenovalo se to Welcome to the Future, která byla o technologiích, hodně o kryptoměnách. Jo. A přijímáme, přijímáme vlastně dary, máme vlastní note. Mm -hmm. a, takže... a BTC Pay Server? Nebo jakým způsobem přijímáte? Nebo nevíš? O, nevím, nevím. Jo. Tohle praktickou stránku nezajišťuju, jasně. A, ale... Ale máme často uh, tolky na téma kryptoměn a vlastně my jsme hodně aktivní i, jakože co se praktického použití týče ve Students for Liberty, že fakt jako všichni používáme krypto, jakože že ho používáme uh -huh. a, a že ho máme. Jo, já se jenom mrknu, uh, kdy to bude a kdo tam bude, protože Užíkám. ten line-up byl skvělý a chci. Aby tam lidi šli. Je tam, jaká je kapacita a může tam jako přijít kdokoliv? Může tam přijít kdokoliv, a, ale je potřeba, je potřeba registrace, koupit si lístek. Jo. Tak jenom, abych tady rovnou něco k tomu zmínil re, relevantnějšího. Už se mi to tady načítá. Takže je to 23. až 24. dubna v Praze. Předpokládám, že asi na právnické fakultě zase, ale to je celkem irrelevantní, je to v Praze. A, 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 a kdo tam bude? David Friedman. To je obrovská ikona, syn Miltona Friedmana, autor Machinery of Freedom. Dominik Stroukal, <laughs> česká klasika, Josef Šíma, uh, můj vedoucí diplomky a takový jako kmotr českých, českorakouských uh, ekonomů. <laughs> uh, kdo tam bude dál? Liz Kulent, to je skvělá, skvělá, paní, s tou jsem dělal rozhovor, protože ta, uh, ta zažila Jeďka, jak se tomu říká, ten velký great leap forward, ten velký skok vpřed v Číně. Ona je emigrantka z Číny a zažila jako tady ty pekla toho velkého skoku vpřed a naštěstí potom jako emigrovala rychle, ale je to, je to drsní, co ona občas má jako zapovídky k tomu. Stefan Livera tam bude, můj nejoblíbenější bitcoinový podcaster a další asi budou ještě potom oznámený. Takže skvělá akce a doporučuju. Posluchačům kouknout na libertycon.net. Tam jsou k tomu všechny jo. údaje. Jakože určitě, určitě ta možnost uh, slyšet tyhle jména v Praze, to je. Mm. Jakože teďka, teďka, byl LibertyCon v Madridu, uh, dva roky předtím byl. Um, v Bělehradu. A přece jenom tohle je hodně pohodlný si vyslechnout na živo v Praze. No jasně, to jako lepší to nebude. Prostě, když se sem sjede takováhle jako smetánka rakouské školy libertariánů yep. a bitcoinu zároveň, tak to je jedna z nejlepších akcí, co, co tady letos bude. A hlavně asi je důležité ještě zmínit, že s těma lidma je možný networkovat. Uh -huh. A, a oni jsou tomu většinou i hodně otevřený. Že máme nějaký socials, že se prostě všichni všichni můžeme někde potkat, i právě se Spíkrama. A, a i jako lidi, co na ty Liberty Kony jezdí, tak bývají hrozně zajímaví. Mm. Jakože je to fakt. A je otázka, jestli se sem třeba David Friedman ještě někdy dostane, už je jako docela starší pán. A to my jsme se ho snažili dostat už dřív, takže a je, to, byl, a je to těžký. On, on tady byl mm. uh, tak 2019 18 možná, nebo to bylo možná už 17. vím, yes. že mm -hmm. přednášel v Paralelní polis a že potom ještě, uh, že měl seminář na severu, potom přednášel mm -hmm. v Paralelní polis a hrozný Jako To má Potátovi, po Miltonovi, <laughs> že je uh, hrozně charismatický yeah. člověk, strašně krásně se poslouchá a je strašně otevřený. K tomu, že se s tou pobaví. To je, to je úžasný. Um, máš ještě něco k Conu nebo SFL? Já jsem si, si chtěl že... vystěhnout? A určitě jenom, jestli si můžu udělat tady malou reklamu, se nám nebojte napsat. A protože tak ty nám, ty nám taky. Chodíš jako speaker yep. poměrně pravidelně. A jako Students for Liberty jsou platforma, která umožňuje právě se potkávat s takovými lidma A i kdyby člověk potom nechtěl mít vlastní podcast, nechtěl mít vlastní startup a nebo fungovat na akademické půdě, tak tohle to je prostě jako neuvěřitelná událost. A my rádi vezmeme někoho mezi sebe. A, takže takže se nám nebojte napsat, buď mě nebo studentsforliberty.cz – for Liberty CZ. Mm -hmm. Jo, a já bych tam ještě připomněl právě ta myšlenku. A, on nebo to mi vyplývá jako z tého filozofie, že je dobré se vystavovat uh, těm potenciálním černým labutím, těm pozitivním černým labutím, jako jsou právě to, že člověk jde na konferenci se zajímavýma lidma, baví se s těma lidma, že chodí na zajímavý místa, jako prostě bývalá paralelní polis, uh, řekněme, že pro některý je dodneška. dneška. Uh, otevírá se prostě těm myšlenkám a těm, uh, těm střetům s něčím jako uh, dopusit neznámým, takže určitě to jsou právě jako třeba Liberty Eveningy a takovéhle konference a uh, tady je hezký, že to není jenom jako bitcoinová konference, že bitcoin tam jo. bude, ale spíše to jako ekonomická a politicko-filozofická konference a uh, ta, jako úroveň kvality tam bude hodně vysoká. tak to možná ještě zmíníme tady tu pozitivní černou labuť Mali, Malý, jasně. <laughs> tak uh, jo, tak m m Oči. asi je, asi <laughs> <já>. <laughs> Mali je Mizesova akademie Liberálního institutu, uh, pořádá to Liberální institut, dřív to pořádal Mizes Institut, a je to letní akce pro studenty posledních ročníků středních škol a vysokých škol, uh, kde zase několik dní se probírá politická filozofie liberalismu, uh, Rakouská škola ekonomie a bitcoin. Takže uh, bývá to koncem srpna a na misesakadem.cz, vždycky k tomu bývají mm. nějaké informace. Já jsem to dlouhý roky pořádal. Teďka jsem to pořádání předal Honzovi Mošovskému uh, z The Students for Liberty a myslím si, že to dělá velice dobře. Takže pokud někdo má uh, děti nebo sám je ve věku uh, okolo těch 20 let, tak tady to je skvělá akce, kde se zase člověk má možnost seznámit uh, s hodně zajímavýma jménama. Tak, Super. <laughs> a možná bych ještě um, zůstal u libertarianismu jako mm -hmm. takového. Jestli uh, seš schopná nějak jednoduše vysvětlit uh, třeba rozdíl mezi pozitivní a negativní svobodou a tím, co vlastně libertariáni jako takový mm -hmm. zastávají, a um, v čem je třeba rozdíl mezi tím uh, moderním liberalismem, co je v Americe, jako by to, co oni mm -hmm. nazývají liberalismus, a mezi klasickým liberalismem. To je to, co jako zastáváme mm -hmm. spíš my potom. Určitě. Um, na tohle jsem nebyla vůbec připravená. <laughs> tak, <laughs> baj, tak, baj tak doufám, že, že tím jak to budu teďka interpretovat uh, někoho z akademické půdy. Úplně nenaštvu. No, ne, <laughs> um, ale ne, ne, ne určitě. Um, asi asi když mluvíme o nějakých pozitivních a negativních právech, tak mi to přijde, že to je skvělý příklad, na kterým to ukázat. A když někdo přijde, že má třeba právo na bydlení, mm -hmm. tak, tak vnímám, jako, že, že tady je to, jako pojďme se bavit o tom, co jsou moje práva a, a vlastně to jako otvírá tady, to je totiž aktuální téma, že jo, třeba jako mm. právo na bydlení. A že spousta lidí vnímá, vnímá špatně přesně to, co je to svoboda. A my dva máme vlastně, vlastně nějaký asi myšlenky, jako že lesefé, nechte nás být, mm -hmm. a, a my budeme fungovat prostě, aniž by jsme ubližovali někomu jinému prostě nějakým způsobem, který nikdo nebude korigovat. Mm -hmm. a, ale jsou lidi, kteří si myslí, že to, že budou někde bydlet nebo se budou moci zadarmo vzdělávat a, a nebo že tady bude někdo, kdo jim připraví něco, co oni potřebují, ale prostě tady musí být někdo, kdo to udělá. Je Takže to je jejich právo. A, tak já tak úplně zjednodušeně vnímám ten problém, jako že... že že, že tohle, tohle je vlastně ono. Mm -hmm. a, že si musíme uvědomit, a to vlastně souvisí i s tím talebem. A, to není tak, že já budu čekat na to, až někdo, až někdo přijde s tím, že mi postaví dům a já za něj nebudu muset nic platit, a, a prostě hnusný kapitalista. Má prostě obraty a nic, ho, nic nic nedělá. Tak já si myslím, že vlastně ani nevím, čím, čím to vzniklo, že se tohle děje, mm -hmm. že, že si takhle nerozumíme. Jo. A, jako ty dvě strany. Já bych to vyjádřil tak, že jsou právě dva druhy takzvané svobody, je svoboda no. jako mít nějaké možnosti a žít jako život plný možností. V, jako svoboda k něčemu a pak je svoboda od toho donucení a od jo, svoboda od donucení. A problém je, když socialisti jako už stovky let právě chápali svobodu jako možnosti, jakože musíš mít nějaký uh, příjem, musíš mít nějaký bydlení, musíš mít nějakou uh, sociální síť, a teprve potom máš tu svobodu, protože máš uh, volnost dělat to, co jako chceš, naplňovat se a tak. A liberálové, klasický liberálové a lidi, kteří stáli spíš na straně jako negativní svobody, tak ty chápali vždycky svobodu, že to je svoboda právě o toho donucení, aby ti někdo uh, bral část tvýho příjmu, aby tě zotročoval, aby tě nutil do něčeho, co ty nechceš, aby vstupoval prostě do tvých obchodních a osobních vztahů. A to, jestli potom budeš mít jako nějaké možnosti v tom životě, to už je potom na tobě. Protože žijeme ve světě jako vzácných zdrojů a my všichni máme mít jako rovné příležitosti ve smyslu toho, že nikdo nám nebude nic brát a nikdo nám nebude nic, nic nařizovat ale ne rovný příležitosti ve smyslu toho, že každý dostane tisíc dolarů od nějakého uh, od nějaký magické entity zvaný stát, protože stát tady ty peníze nemá. Mm -hmm. Jako stát všechno, co má, někde musí někde nejdřív jako sebrat. Uh, a to je ten hlavní uh, spor asi mezi něčím, co můžeme nazvat jako socialisti a liberálové, uh, že jedni se koukají na to, jaký máš jako materiální možnosti a druzí na to, jaký máš uh, právní, uh, jo. legální možnosti. Asi takhle bych to vyjádřil. Mě k tomu jenom teďka napadlo, kdy to bylo, že včera v Německu schválili tu jako naprostou šílenou minimální mzdu. To jsem neviděl. A já to asi teďka nechci hledat, ale, ale jakože tam je, myslím, že nejmíň Minimálně můžeš teďka dostat jako 300 korun na hodinu v přepočtu. Jakože to je úplně, úplně crazy. A vlastně, já nevím, to asi dost souvisí s, se školstvím. My jsme, měli, my jsme měli ekonomii na střední a byla to spíš ekonomika, ale v rámci, v rámci ní jsme měli i nějaké jako ideologické povídání. A tam nám právě říkali, a to my jsme byli jako škola se zaměřením. Tady, tady, na tyhle věry, že je jako důležité mít minimální mzdu. A, a jak, jak, moc to jako těm lidem ubližuje, že, že se, že tohle to učí, protože si tedy neuvědomí, že potom jim to ublíží nejvíc. Hmm. Jasně, minimálním mzda to, to je paradoxně něco, na čem se jako ekonomové napříč školama shodnou, že vždycky škodí v podstatě. Jo. Že to nedává vůbec žádný ekonomický smysl. A, a hlavně je vtipný, že to bylo jako diskriminační. A, že to, to vyšlo jako diskriminace v Americe. Nevím, hmm. jestli, jestli do toho můžu jako zabíhat. Jo, že v Americe měli problém, že... Uh, a nevím, jak můžu, že Černí obyvatelstvo prostě bylo ochotné pracovat za málo peněz. Uhum. A pracovali hodně a brali uh, práci Bílým Američanům. A v rámci, v rámci potom nějakých uh, populistických. Uh, jako populisti ve volbách řekli, že se zvýší minimální mzda. Což bylo, bylo to diskriminační vůči černému obyvatelstvu, protože jim to, oni nebyli většinou tak kvalifikovaní, že jo. Mm -hmm. A tudíž dostávali potom práci za tu vyšší mzdu jenom bílí američani. A to je jako fakt. To se mm -hmm. prostě jako historicky stalo a tohle to je vlastně i ten důvod, proč se všichni, všichni zhodnou na tom, že minimální mzda je špatně. Ale už to jako nedostává už se to nedostává mezi, mezi nás jako normální lidi. Mm, jo, také uh, minimální mzda uh, v posledních letech jako podle mě je příčinou toho, proč uh, je čím dál tím víc jako samoobslužných pokladem všude, jako no, typicky jesně. v těch fast foodech, protože uh, ten kapitálový náklad na to pořídit jako jednorázové pokladnu a pak ji, pak ji udržovat je hold nižší, mm. než uh, než to otravování se se zákonníkem práce, nutnost zvyšovat prostě pořád tu minimální mzdu a bohužel jako pro ty lidi pořád by bylo lepší si vydělat něco, než si nevydělat nic potom, nebo než být na dávkách, protože uh, jako člověk, který dělá v McDonaldu na pokladně, tak často bývá prostě na začátku pracovní kariéry a je pro něj dobrý jako mít aspoň nějaký zkušenosti, které potom může dál ukázat a prostě pokračovat, postupovat jako v tom kariérním žebříčku. No. A tady to jako sebrat lidem na začátku skrze právě vysokou minimální vzdu je hrozně zhoubný. No. No, to je jako jeden z takových základních poznatků ekonomie, no, že tady ty cenové kontroly nikdy nefungují. A máš ještě něco? A myslím, že ne. A co rakouská škola? Teda ty jsi taky fanoušek rakouské školy. <laughs> já, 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 jsem fanoušek rakouské školy a nevím, možná jak jsem se k ní dostala nebo nějaké konkrétní jak myšlenky. Dostala. já jsem to měla totiž strašně jednoduchý. A můj táta měl doma spoustu knížek od Liberálního institutu mm -hmm. a koukal se vždycky o víkendu na jistě pane ministře a jistě pane premiére. No, a já jsem vůbec nechápala, jako čemu se tam ty lidi smíjovat. To mi bylo třeba jako šest. Uh -huh. A tak jako nějakým postupným vývojem, teda, že. Um, mě vždycky jako zajímaly věci a, a, vzdělávala jsem se a taky když jako jediný knížky, které jsem mohla brát, tak byly, my jsme měli vlastně jako bohatství národů, vlastně nějaký úplně jako, že exkluzivní vydání, pěkná knížka, tak jsem se tím jako prolouskávala, vůbec jsem to nechápala, tak jsem právě jako brala takové knížky, že že Petra Macha, to je teď mm -hmm. jako až jako, že bych to ani neměla říkat takový jméno, ale... Ale fakt to bylo, já nevím, bylo třeba 12, 13. Hmm. A tak mě to pomohlo nějak pobrat ty myšlenky. A vlastně, jako Petr Mach v té době mi přišlo, že vlastně psal i, i hrozně pěkně. Jo? E, to, to bylo to jako období ještě, kdy byl schopen mi jednoduše předat hrozně moc myšlenek, které mě potom byly schopný dostat k tomu, že už jsem to pohaství náradu pochopila hmm. a, a vlastně mnohem víc knížek. A, do toho vlastně, že jsem takhle pokradla tátový knížky, tak mě zajímalo zajímalo mě zajímalo mě počítače a takže kromě toho, že jsem tátově takhle ukradla spoustu knížek, tak jsem ukradla i notebook a tam jsem si prostě hrála, dělala jsem věci, které naštěstí, že mě rodiče nechali, protože se s něma teď můžu živit částečně. Mm -hmm. Jako programování? Jo, spíš jako jsem žena, takže jsem spíš jako dělá jenom. <laughs> a, ale to tě prostě dostane tady tyhle ty dvě věci, když děláš k tomu, že tě začne zajímat jako velmi rychle krypto. Mm. Protože je to, je to propojení uh, tady těch uh, dvou, dvou sfér. A já jsem se ke kryptu dostala jako poměrně brzo. A myslím si, že první, jakože já, jsem o kryptu přednášela poprvé, když mi bylo 16. Myslím si, že před hmm. lidma. Což. Uh, no, a teď uh, ta přednáška byly to nějaký. Myslím si, že to bylo dokonce Bitcoin a ekologie, že už jako v té době byly nějak první, první známky toho, že se jako lidem nelíbilo, že těžba, těžba krypto, mě nestojí moc peněz. A. No a od té doby uh, právě jsem chodila po těch pozitivních černých labutích. chodila jsem do polis pomáhat mm. a chodila jsem, uh, mám za sebou nějaký právě letní školy, Misesova institutu, když si to ještě pořádal ty. Uhum. Vlastně i nějakou, když už to potom pořádal Honza. A chodím na přednášky, co pořádá Liberální institut, Students for Liberty. A tam dokonce i jako pro ně já přednáším, nejenom, že chodím na jejich akce. A mám za sebou i um, Cevro, Cevro pořádá taky jednou za rok. Nevzpomenu si teďka. – No je to, je to jako série, podle mě deset, deset víkendů, kdy máme přesně jako s profesorem Šímou a tady těma má jako dva dny full dva dny full politologie, ekonomie, právo. Mm -hmm. A to, to je hrozně skvělý. A vlastně tohle to jako všechno, když se tak jako dalo dohromady, tak, tak mi to umožnilo mít nějaký jako trošku rozhled. Ale já se pořád cítím jako hrozně na začátku cesty. Jako, že čím, víc, čím, víc, se snažím vzdělávat, tak klasicky jako vím, že nic nevím. Jsem strašně... Teď mám, teď mám třeba nějakou jako podle mě uh, intelektuální krizi, kdy si říkám, jako, že tohle je přede mnou strašně moc a že vlastně vůbec nic nevím. Jo, já to mám podobně s... Z bitcoinem. Já se jako rakouskou školu používám jako nástroj k pochopení bitcoinu jo. a obecně jako v společnosti, ale uh, paradoxně teďka spíš uh, načítám, když už jako čtu něco o rakouské škole, no. tak to bývá od bitcoinerů, který <laughs> to je, jako, je to nějakou v kontextu bitcoinu často. A přesně jako u bitcoinu mám uh, takový ten dojem, že na začátku jsem si myslel, že jsem to všechno hned jako rychle pochopil a postupem času jako vidím, jak uh, je to hrozně široký a hluboký to téma, přes všech disciplín se to týká, jako třeba právě těžba a energetika a ekologie. To je jako hrozně rychle se rozvíjející téma a odvětví a třeba Marty Band z from the Crypt to jako docela pěkně popisuje Sami nebo Nick Carter. A tam vidím, že fakt o tom vlastně nic nevím. <laughs> A třeba když si poslouchám, já nevím, jestli znáš Robert Breedlove, ten má jako takový vlastní podcast, tak ten tam hodně vnáší jako filozofie, ekonomie a tak. A to je zase prostě úplně jiný uh, úplně jiný uh, pohled na Bitcoin. a když poslouchám takového člověka, tak mi přijde, že prostě to a fakt o tom nic nevím. Ty jsi tady měl vlastně Haba v podcastu mm -hmm. a já jsem svoji první bitcoinovou krizi dostala, když jsem byla asi. To bylo ještě před, před pandemí, tak jsem byla právě navštívit kluky, to ještě fungovala Bratislavská polis. Uh -huh. a, a že se jako potkáme s Habem, protože dělá teďka nový cool projekty. A já jsem jenom seděla a říkala jsem si, OK, tak, tak a od znova. A seděla jsem potom, jako bez srandy, tři měsíce. Takhle jenom mě jeli podcasty, četla jsem a říkala jsem si, to není možný. Já prostě, já teďka nikde nemůžu vystupovat jakože a mluvit o tom, protože já vlastně jsem úplně mimo. Hmm. Ale proti hubovi, no. Jo, jako uh, pro Nikdo nerozumí Bitcoinu, <laughs> tak to je na úrovni už. Uh... Jako lidi z Blockstreamu a uh, z Bitcoin Core a tak. No, uh, a Habo sám jako. Nevím, jestli napsal BIP vyloženě, ale teďka udělal, vymyslel, nebo spolu vymyslel turbokanály. Jo. Plus teďka má ještě reusable taproot addresses, mm -hmm. což zní jako velice, velice zajímavě. Ne, že bych to jako chápal do detailu, <laughs> ale uh, okay. zní to jako super součást uh, bitcoinového jako ekosystému mm -hmm. Jak jsem zvědavý, jestli se to někam do uh, pohne. Plus. Uh, jeho projekt Uzol yep. na full note, paráda. Jako, doporučuji zhlídnout ten díl, ale případně se proklikat jako tématama, který vás zajímají, protože je to občas docela hardcore, ale jsou tam, je to studnice jako moudrosti, mm -hmm. ten díl a habo samotný. Uh, no a když jsme teda u Bitcoinu a toho jako chápání a tak, tak ty přednášíš taky o Bitcoinu. A tak mě zajímá jako kde, jak uh, a co na lidi Působí, když vysvětluješ Bitcoin, jako na co se lidi nejčastěji ptají a čím to lidem jako nejlíp docvakne, jestli mm. máš takové zkušenosti. A uh, Já přednáším hlavně uh, vždycky se to jmenuje jako že základy Bitcoinu a reálně je tam o Bitcoinu tak jako posledních pět, deset minut a všechno je to všechno je to právě uh, Rakouská ekonomie, historie peněz, uh, nějaká historie uh, politologie a, a všechno jsou to jako právě ty střípky uh, té skládačky, proč vznikl Bitcoin. A mně to přijde jako nejdůležitější. Protože jak jsem mluvila na začátku, že vždycky jako někdo vidí, že tady je něco jako bitcoin, jsou to virtuální peníze a můžu na nich hrozně moc vydělat. A já jsem si vždycky říkala, tak prostě si kolem sebe udělám bublinu těch lidí, se kterými pak na tom budeme dál stavět. A tady, tady tohle už jedu jako ty základy, prostě strašně dlouho. A měla jsem období, kdy jsem to fakt měla třeba jako čtyři přednášky za měsíc, mhm. a takhle jsem měla třeba jako rok v kuse. Mhm. A nebyla jsem schopná si vytvořit kolem sebe stejně tu komunitu, že furt mi přišlo, že je málo lidí, co to chápe. A mhm. mě strašně baví právě to propojení, jako vysvětlit lidem, že. Dál vlastně už je to jako na vás. Jako možná tomu investování budete rozumět mnohem víc než já. Ale pojďme se jako nebavit o tom, co vám já doporučím. Jestli je to Bitcoin, nebo nebo Cardano. Ale je to Bitcoin samozřejmě, jestli se ptáte. Ale... Ale pojďme se o tom nebavit, pojďme se bavit uh, o tom, jak uh, vám předat vědomosti na základě, kterých vy se sami můžete rozhodnout. Mm -hmm. Takže jako moje přednášky jsou stejně jako víceméně úplně něco jiného než Bitcoin. A já mám potom nějaký jako webináře třeba i co se, co se dají zhlídnout, uh, který už potom jsou o specifičtějších tématech, ale... Uh, myslím si, že právě jako to propojení těch, uh, těch různých disciplín je jako to moje téma, co já dělám, co mě baví a co i těm lidem nejvíc předá, protože tedy už se mě potom nemusí ptát, jestli si myslím, že se bude Bitcoinem platit za 10 let. Ale já ti hmm. řeknu všechny věci, na základě kterých jsem si ten názor udělala já, a teď si ho udělej ty. Jo. Ale to uh, zmiňuješ krásně, že jako přednášky o bitcoinu, knihy o bitcoinu často jsou takové, že 80 je. Yeah. 80 je o nějaký historii mm -hmm. až 20 a filozofie, ekonomie a tak a až těch 20 je o tom, jako OK, teďka ten bitcoin. Tady to je krásně vyjádřený, jestli znáš, jak se to jmenovalo, uh, o těch startupech Silicon Valley. Naš seriál Silicon Valley, mm, to, to, je, uh, to je super jako sitcom, takový. A oni tam potom v nějaký jako čtvrtý, pátý sérii začnou řešit bitcoin. A je tam takový jako geek, malf, uh, ne, teďka si nevzpomínám, jak se jmenuje. A ten uh, někdo mu řekne, jako, tak mi vysvětli ten bitcoin a on začne. V roce 300 před naším letopočtem Aristoteles definoval peníze takhle. Okay, ale tak přesně takhle začíná moje přednáška. <laughs> Začínám. Moje Víte, co jsou to peníze? No, <laughs> a jedu. A posledních deset minut, kdy už ty lidi jako ani nečekají, že přijde něco o bitcoinu, tak jim řeknu, jako, že teda jako něco takového teda máme a, a třeba je naučím, jak to používat, ale, ale mě to i mnohem víc, mnohem víc mě to baví. Takhle hmm. vlastně, no. Mně taky. Uh... A za mě je důležité, aby lidi chápali, jako proč Bitcoin, yeah. jaká je ta motivace jako vůbec přemýšlet o nějakých jako, nestátních penězích, pokud se shodneme na tom, jako že to ty nestátní peníze jsou. A jako to, jak to funguje, uh, jako to má naději na přežití do budoucna, tak to je jako samozřejmě velice důležitý. Ale to tě nebude zajímat, pokud předtím nepochopíš, jako yeah. proč by se o so to měla zajímat. No. takže hold, uh, takhle to je. A uh, Bitcoin standard je úplně stejný. Deset kapitol a myslím yeah. si, že jenom poslední dvě jsou snad o Bitcoinu. Mm. No. A uh, přemýšlím, jestli jsou, pak jsou samozřejmě knížky jako Inventing Bitcoin, vynáhle jsme jenom Bitcoin, kde je to celý jako od začátku jenom Bitcoinu, ale to už je o tom, jak to vlastně funguje, jak to celý jo. může fungovat a vůbec ti to neřekne o tom, proč by tě to vlastně mělo zajímat. Takže hold, uh, dokud jako lidi nebudou, a možná je to taky tím, a to je mě zajímalo, jestli máš třeba zkušenost, že uh, tady u nás jako na tom západě ty peníze ještě relativně fungují. Takže my tady potřebujeme nejdřív jako zjistit, uh, jako proč vlastně nefungují až tak dobře, jak si myslíme. A ono s 10% inflací je to samozřejmě <laughs> už trošku viditelnější. Ale když se potom člověk baví s lidmi jako třeba z Argentíny nebo yeah. Libanonu, tak pro ně je to očividný, že jejich státní peníze nefungují a nefungovaly třeba celý jejich život. Jako v Argentíně mají obrovskou inflaci už teďka přes 20 let. <clears throat> Takže tam jako oni jsou nakloněni k tomu, že tu alternativu hledají. U nás zatím úplně ne, ačkoliv poslední rok se to mění. Máš nějakou zkušenost? Jo, třeba, tak... já s tím hele souzním, protože já chodím přednášet pravidelně i na na základky, mm -hmm. nejenom jako na střední škole, ale i na základky. A tam kromě toho, že mě hrozně překvapilo, že jako o inflaci, když se bavíme o bitcoinu, tak se nebavím jenom teď poslední dobou, kdy je to aktuální téma, bavím se o tom vždycky. Ale že mi nejsou schopní devátějci říct, co je to inflace, ale že třeba mm -hmm. i jako někdo, kdo to učí, tak vlastně podle mě to úplně nechápe. A, a že třeba nikdo, když jsem byla naposled přednášet, nevěděl o situaci ve Venezuele. Což mm. mi přijde, že to už. Já už jsem měla občas pocit, že to ani v těch přednáškách nebudu říkat, protože to je jako hrozně mainstream. A že to už jako všichni ví a ztrácím tím čas. A pak jsem získala, že to tak vlastně vůbec není. A přesně vždycky to říkám, my. Teďka tady se máme hrozně dobře máme jako možnost bankovního účtu a jako v Česku my jsme prostě extrémně vyspělej stát a máme, máme se fakt jako nejlíp, jedni z nejvíc jako na světě. Ale, ale už se stačí jako dívat, dívat dál. třeba práva žen, já vím, že tady to může být třeba až jako fuj téma protože tady máme ten přesný opak že uh, progresivismus a všechno je yes, ale, no. ale, ale když se koukneme třeba do Afghánistánu no. kde funguje uh, Code to Inspire uh, to no. je vlastně neziskovka kde uh, oni učí ženy uh, programovat kódit a používat krypto a za ty Protože vlastně ta situace tam je taková, že uh, žena nesmí vycestovat nebo začít uh, svůj biznis bez toho, aby měla povolení svého mm. manžela. A můžou otce. mít účty třeba ženy v takových zemích? O já Ahoj, právě tom, si taky. myslím, že bez povolení ne, a proto ne. oni musí používat ten bitcoin, protože ne. za ty služby oni učí přijímat bitcoin, aby o tom nikdo nevěděl a měli pak možnost měli jako vlastně vycestovat. Peníze. No, tady to je přesně. Uh, Skvělý téma, že Bitcoin je jako tak inkluzivní, Bitcoin yeah. je to fakt jako jedno, kdo je kdo. A tím, že máš open source nástroje, mobilní peněženky, typicky tady v těch zemích jako budou používat spíš mobilní peněženku, mm. než hardwareovou, tak i jako těžce utlačované skupiny, jako jsou ženy prostě v některých muslimských mm. zemích, tak najednou mají tu možnost kterou nikdy historicky neměly, aby měly svoje vlastní peníze, kromě keše, kromě hotovosti. Vlastně jsou státy, a to je jako potom zase další téma, že jsou věci, které jsou nemorální a které jsou nelegální. Mm -hmm. a, a jsou státy, kde jsou nelegální věci, jako třeba koupit si Bibli. A nebo mm -hmm. jako ve Venezuele, nevím, jestli je to tak ještě pořád, ale Venezuela měla uh, určitý období, že zakazovala pomoc zvenčí. Mm -hmm. uh, jako remitence? remitence uh, ne. Uh, Popravdě nevím, ale, ale zakazovala možnost, aby si člověk sám objednal ze zahraničí léky, jídlo a jako tuhle pomoc, že to prostě zajišťoval stát. Uhum. A já zaprvé jako naprosto nemůžu pochopit, že tohle to dokáže někdo obhájit, ale hlavně jako pro mě představa, že mám doma člověka, co má třeba cukrovku nebo, nedej bože něco horšího ještě. A potřebuje léky, které nejsou dostupné, protože prostě centralizovaný systém je není schopen zajistit ještě, když mají hyperinflaci. Tak hmm. uh, tam se reálně dělo to, že si lidi uh, na Darknetu objednávali věci, které jsou jako naprosto v pohodě. Jenom, jenom to stát zakazoval. Jako normální léky, které ale nejsou dostupné v té zemi. Hmm. Nevím, jestli to tak je ještě pořád, to jsem nestudovala, ale, ale bylo, bylo období, kdy to takhle fungovalo a byla tohle vlastně jediná možnost. Jo. Obrovně ze začátku, nebo v té době, kdy fungovala, fungovala takhle i Silk Road, ne? Ty si Silk Road a Rose nějakým způsobem studovala, dokážeš trošku popsat, protože to jsme tady ještě v podcastu my sem neprobírali, možná s Mário Havlem, ale ono to stojí za to, si to občas opakovat. My jsme to spolu řešili na mali, poslední, Aha. kde jsme byli oba. A Ross Ulbricht a, a Silk Road je vlastně... Uh, asi nebudu úplně říkat oficiální verzi, se kterou asi no, no, úplně řekne, nesouhlasím. Řekne um, Rost Ulbricht byl podle všeho vzdělaný a, a takový v pohodě kluk, který ho chytla rakouská ekonomie <laughs> a snažil se ji nějakým způsobem převést do praxe a založil web a s názvem Silk Road a my to můžeme znát jako hedvábná stezka, má to tam to propojení, že vlastně na Silk Roadu se prodávaly věci, které přesně uh, Rosovi přišly jako, že jsou nelegální, ale zároveň nejsou nemorální. Mhm. A, Jaký věci? <laughs> ty věci už byly jako třeba drogy, Aha. <laughs> ale, ale, na Silk Road měli... Uh, Měli nějaké omezení, kromě toho, že měli fóra uh, Silk Road, kde se hodně řešili, ať už právě ty intelektuální, jakože čistě jenom čistě jenom uh, nějaký filozofické záležitosti, kde prostě řešili, uh, jestli má být stát, jestli uh, se mají vymáhat uh, nějaký zákony, jestli má být něco nelegální, jestli to má být droga a jestli, jestli to má být jako třeba tráva. Přičemž jako víme, že. Uh, alkohol může být mnohem nebezpečnější než většina těch drog, co se tam prodávaly. Hmm. A oni tam měli i nějaký omezení, uh, že se tam nesměli prodávat, uh, podle mě se tam nesměli prodávat úplně jako tvrdý drogy. Jako hmm. že... To si myslím jistý. Podle mě tam věci jako heroin, fentanyl a tak byly. Byli. Ale co vím, tak uh, nebyly tam povolení zbraně, zbraně vybušněny dětská pornografie Je. a takovéhle věci, které jsou jenom jako k poškozování ostatních Je. v podstatě. Samozřejmě může být argument, že zbraně jsou i na obranu a tak, ale, ale uh, to tam nechtěl. A bylo to primárně, co vím, o drogách, lehkých i tvrdých a lécích taky. Já si nepamatuju přesně ty statistiky, ale fakt jako většinu většinu toho sortimentu prostě tak to byla tráva. Hmm. A kromě toho, že teda hmm. uh, v na první pohled to asi může vypadat jako, že to je špatná věc uh, udělat, udělat web, kde se prodávají drogy, ale měli tam reputační systém, uh, to znamená, že člověk, uh, bylo to mnohem bezpečnější, než jít někam do temné uličky, protože nevím, co mi ten člověk, který ho neznám, udělá a i když ho znám, tak prostě nechci asi moc interagovat s někým, kdo... Kdo tohle dělá, a nemůžeš kontrolovat kvalitu. Nemůžeš kontrolovat kvalitu. To je, to, je, to je asi nejzásadnější věc, protože obzvlášť jako tráva, tak nejhorší asi co se stane, že mi to, to nezašlape. A to, že by, že by tráva byla nějak extra silná, tak to se asi stává až teďka v posledních letech. Mm. Ale, ale co by se mohlo stát, že si vezmu třeba špatnou extázi. Nebudu vědět, jaký je tam poměr a je, tím je jako vážně jednoduchý se předávkovat. Mm. A, a, na tady to řešil, a, je? a na Silk Road tohleto kromě reputačního systému řešili tak, že měli normálně doktora, který v reálném čase odpovídal na otázky, jak kombinovat který drogy. A je hrozně smutný, že se v případu Rose Ulbrichta řešilo to, kolik asi mohl zabít lidí tím, že vytvořil web, kde se drogy prodávaly, ale samozřejmě člověk by si to našel kdekoliv jinde, tu drogu, ale hlavně se vůbec nebere v potaz, kolik životů zachránilo to, že byla možnost se poradit s někým, jak, jak spolu míchat a kombinovat drogy, protože to je další věc, třeba já vím jako o případech z Běloruska, kde je jako extrémní válka proti drogám, ale že to si vůbec nedovedeme představit, a tam se nedostane člověk k informaci, že nemůže brát extázie respektive teda MDMA a cokoliv, co vyplavuje člověku serotonin na antidepresiva. A tam mm -hmm. prostě jako padají mladí lidi kvůli tomu, že Protože jim to nikdo neřekl. No, to no. je jako že okamžitě člověk dostane serotoninový syndrom a tam už jako pravděpodobnost, že tě někdo zachrání, je, když se ti to stane v nemocnici a ležíš mm -hmm. tam a ten, jako, kdo na tebe kouká, ví, že bereš třeba antidepresiva nebo něco, uh, co pracuje se serotoninem. Třeba zpětný vychytávače. Mm – -hmm. Wow. Uh, plus kromě tý... Mm, kromě těch kromě těch o jako co nekombinovat, tak uh, tam tuším i mm, testovali a recenzovali potom jo. právě tu čistotu, což je důležitý, když uh, je člověk, prostě heroinista třeba, tak nejčastěji se předávkuješ, protože to máš najednou silnější a jo. prostě tě to zabije. O tom, no. uh, jo. A s, uh, Ross dostal dvojitý do životí bez možnosti podměčního propu propuštění. Teďka už bude sedět skoro 10 let, tuším. Oni ho zatkli na podzim 2013, takže uh, je přes 8 let ve vězení, příští rok to bude 10. Je kampaň uh, Free Ross, myslím, freeross.org. Uh, ne nevím, nevím, jak se jmenuje, ale je. Ale... <laughs> no, uh, doporučuji jako pročíst nějaký články o Rosovi a o Silk Road, uh, protože je to fakt velice zajímavý příběh. Plus jako zajímavá je ta obrovská korupce, co okolo mm -hmm. toho byla, protože oni uh, zavřeli i některý z těch agentů, který jako to vyšetřovali, protože oni sami jako začali vykrádat, uh, vykrádat v podstatě. Ten případ, který oni si měli na starosti, začali krást bitcoiny. A celý je to úplně jako totální přešlap ty justice, si myslím. Jakože je to exemplární případ a hmm. já jsem. Uh, mě mrzí, že jsem si nenachystala třeba, jak teďka byl ten, kdy to je, rok zpátky. Byl rozhovor s Rosem. Jo, s, na Miami zem. konferenci. Jo. Na Bitcoin 2021. Tam to byl snad první rozhovor, uh, první který, rozhovor dal, který dal uh, jako hlasový. Možná, že předtím měl. Nějaký jako sepsané rozhovory, ale tady to bylo jako. On to vlastně nebyl úplně rozhovor, to byl jeho jako monolog. Asi jo. 20 minut prostě mluvil o tom, jak je život ve vězení, jak vnímá to, že už mu je po třicítce, protože tam šel asi ve 25, uh, jak vnímá celý ten případ a je to fakt jako uh, hodně emocionální poslech. Doporučuji, já na to, na to taky nalinkuju, protože to je důležité seznámit se s tou historií. A, a ne, ne historií, to je současnost. prostě. No. Tady sedí mladý kluk jako za to, že provozoval webovou stránku a pomáhal lidem. <laughs> je, je, to, tohle je něco hrozně, Jenom jeho máma a sestra, tuším, byli v Polis mm -hmm. na nějakém hekatonu. Jak je to dlouho? Hackers zá... kongres, podle mě, tak 2016 to možná bylo. Kongresu. Jo, je to, je to jako to dlouho. Hmm. – No a možná od toho můžeme ještě přijít k tomu biohackingu. Ono to trošku souvisí. Tak řekni mi, co to je teda ten biohacking. – Jo, a já jsem si teda připravila vlastní definici, protože vlastně. strašně nemůžu souhlasit... S některýma definicema. A vymysleli jsme to teda s mojí kamarádkou Renatou Ješkovou. Nevím, možná to někomu z vás něco říká. A biohacking je jako propojení levé a pravé mozkové hemisféry. Je dokonalou synergií starodávných holistických léčebných postupů a nejnovějších vědeckých poznatků. Ukazuje nové a efektivnější cesty ke zdraví, psychické harmonii a plnohodnotnému prožívání světa. No a... Aha. To je, to, je moje, to je moje definice, a já vlastně dělám tak nějak. Snažím se dosahovat cílu, který říkám v té definici. A to znamená, že jsem vlastně začala s biohackingem, když jsem měla zdravotní problémy, který jsem nebyla schopná vyřešit nějakou jako, nějakým mainstreamovým přístupem. K, k řešení těch problémů. A samozřejmě, když jsem to začala řešit, tak mě to začalo bavit, protože mi to začalo dávat uh, nějaké nové možnosti třeba v tom sportovním, v tom sportovním světě, a a Je vlastně v tom intelektuálním, protože mi to dalo mnohem víc prostoru, jako používat kapacitu svoji energie, mozku a, a všeho. A vlastně tak třeba, co, co znamená jako biohacking jako rutiny pro mě, tak kromě toho, že řeším stravu, a to máme asi trochu podobně, že si jedu předušovaný půsty. Mm -hmm. Tak já to mám trochu jako složitější, protože a jsem žena. jaký přerušovaný pusty. Mm -hmm. Jaký, jaký jako režim máš? Jo. A já jsem. Já to cykluju, a protože ženy je pro ně mnohem náročnější, pro jejich tělo se s tímhle vyrovnat. A já na jednu stranu pocituju obrovské efekty jako po nějaké fyzické stránce, nějaké to jako mojí mužské částky, to dělá hrozně dobře, a na druhou stranu té ženské to nedělá úplně nejlíp. Takže jedu, uh, 14 hodin půstuju uh -huh. a zbytek zbytekím, ale uh, i v rámci toho jezení vlastně nedělám to, že bych celých těch zbytek hodin projedla, ale mám to, <laughs> mám to rozložený do tří jídel, mezi kterýma hmm. nesvačinkuju. Jo. A asi důležitý zmínit, proč proč se tohle, proč se tohle dodržuje. A je to kvůli tomu, uh, nebo... Moje, moje verze je to kvůli tomu, že vlastně člověk nebyl zvyklý na hojnost mhm. a dneska, když si člověk dá první jídlo v šest a během toho pořád užíbuje až třeba jako do té doby, než jde spát, tak potom jeho tělo se pořád musí věnovat tomu, že něco tráví že něco má v žaludku. A tohle to dřív vůbec nebylo. Jako člověk ulovil mamuta, prostě sežral kus mamuta a pak půl dne už prostě nic nesnědl. A já, když se nějakým způsobem omezím tady od té hojnosti, tak dám tělu prostor pro to, aby svoji energii nemuselo investovat do trávení, ale do opravy, nejvíc se asi nejčastěji se mluví o opravě mitochondrií. Mm -hmm. Tomu procesu se vlastně říká autofágie. Tělo ničí samo sebe vědomně a ničí ty špatné částky, ničí špatné buňky, špatné mitochondrie a právě Zlepšuje, zlepšuje ty, který tam zůstávají. Uhum. Tady vším jako důležitý je prostě zmínit ty mitochondrie. A mitochondrie uh, si určitě všichni pamatují ze školy, když se kreslili ty obrázky těch jako divných stvořeníček, jak jsou takový jako továrny na energii. – Takový elektrárny jo. jo. Takže to je fasting. A co, co dál je součástí biohackingu? Uh, – Dělám chladový terapie a jak se liší chladová terapie od otužování. A kromě toho, že přidávám dechová cvičení, dělám to kvůli tomu, že já vlastně, i když dělám chladovou terapii, můžu ji dělat různýma způsoby. Můžu se ochlazovat ve vodě, můžu se ochlazovat na vzduchu, dělám takové ty crazy věci, jako že v minus 11 chodím v kalhotkách a pod prsence po horách. <laughs> <laughs> a Uh, jestli znáte Code of Life třeba, tak jsem s nima Aha. byla na sněžce. A to, to nám ale vyšlo to jako opak, hezký jo. počasí. Já jsem měla kratě protože jsme <laughs> šli jako ve skupině. Ale měla jsem podprsenku. Tak mi bylo celkem horko. A, a jako co je důležitý, tak mě u toho není zima, když dělám tyhle věci. Nebo ne takovým tím způsobem, jak si člověk představí. Hmm. Já vlastně uh, skrz nějakou hyperventilaci a Hodně lidí používá metodu Wim a já, se líbí spousta myšlenek, se kterými Wim Hof přišel a myslím si, že ten způsob, jakým se to dostalo mezi mainstreamovou veřejnost a jakým způsobem se toho ujeli marketéři kolem, tak není to, co hledám já. Je mnohem víc lepších způsobů, jak jak se rozdýchat předtím, podle mě, než, než jdu dělat takovouhle náročnou činnost. Mm -hmm. A to znamená, že dělám nějaké nějaký dechové cvičení, kdy se snažím uh, hyperventilací, to znamená uh, co nejvíc prodýchat. A potom všechen, všechen, všechno, co se mi podařilo prolíchat, tak dostat do co největších část, do co nejvíc částí těla. To znamená, nezůstává mi to jenom v plicích v mozku, ale jdu a udělám nějaký dynamický stretching. Nebo jenom vědomně se prostě snažím aby se, to dostalo, aby se to dostalo i do ostatních částí těla, což může tohle to možná trochu zní jako ezopíčovina, ale je důležitá věc, třeba vizualizace. Se zjistilo, že funguje úplně stejně jako normální trénink. Já když si budu vizualizovat třeba v sauně, když mám rest day a když si budu vizualizovat, jak někoho kopu do hlavy a budu si to vizualizovat, ale fakt jako, že sedím intenzivně, intenzivně tak na to je prostě spousta studií a je to, výsledek je, jako bych šla a toho člověka reálně kopala. Dokonce sportovci a asi nejen sportovci, a jako sportovci to mají prostě, že takhle, tak se dokážou jako nakopnout, rozehrát a dostat kilo do startovacího režimu jako okamžitě, jenom tím, že myslí na to, jak budou soutěžit. Mm -hmm. Prostě se jako za 30 vteřin dostanou do toho, že na tu soutěž můžou jít je třeba vlastně už ani nepotřebuju se rozcvičovat, protože já jenom si dýchám a vizualizuju. A ty svaly pracujou. Jakože když by ti dal někdo elektrody nebo něco, co měří tvoji svalovou činnost, tak já jenom myslím na to, co se děje a ty svaly, uh, ty svaly pracujou. Mm -hmm. Takže vlastně uh, šetřím energii, ale ale to, co se má stát při té rozcvičce, při tom, že aktivuju ty svaly, zmobilizuju fascie a dostanu krev tam, kam mám, tak to se stane. No, to jsem jenom odbočila vlastně od té chladové terapie. Podle mě tohle to je hrozně jako důležitý poznatek moderní vědy. Hmm. Jako vizualizace je jako extrémně přínosná a, a je to takový game changer vlastně, kdy se získalo. Um, když máš dva lidi, kteří dělají nějaký sport, tak uh, už jsme na té úrovni, kdy to není o tom, že máš lepšího trenéra. Dneska už jako ten sport, na té, to, jak tě k tomu někdo může dovíst, tak už to máme skoro jako všichni stejný. Ale uh, to, co rozhoduje o tom, jestli budeš nejlepší, je to, co děláš jako mimo ty hodiny, kdy trénuješ. A nemůžeš prostě trénovat díl než nějakou určitou část. Jsou nějaké jako genetické odchylky, ale těch jako pravděpodobnost, že budeš ta genetická odchylka, je fakt malá. Takže musíš právě řešit stravu, musíš řešit regeneraci a ty detaily musíš řešit vizualizací. Těch 10 tisíc opakování, které potřebuješ udělat, tak uh, urychlíš mnohem víc tím, aby se z naučil, tak uh, urychlíš tím vlastně, že si to budeš vizualizovat. Mm -hmm. A víš o nějakém dobrém zdroji, zdroji, tady ty vizualizace, je, k to jako uh, načerpat, je něco na YouTube nebo nějaký článek, mm -hmm. případně mi to můžeš potom poslat. Určitě, to, asi na, na prolinkování. Který to je zajímavé, týpo... nevím, jestli jsem o tom někdy slyšel. Částečně by to dává smysl, když uh, jsem dřív já měl jako uh, trémy z přednášení, tak uh, jsem si taky vždycky jako představoval, jo. jaký to bude. A pak když jsem začal přednášet, tak ta tréma vždycky opadla jako fakt po pár sekundách. Protože. protože už, proto že jako už věděl si věděl, jako, že jo, co se bude dít. A tohle to vlastně bylo takové propojení uh, k toho, jak teďka máme, jak jsme už jako bohat, bohatá společnost, a, a potřebujeme právě jako máme, máme zdroje na to, zlepšovat se i, i v tomhle, tak. Uh, psychologie uh, doporučovala vizualizaci vždycky. A teď konečně jako přišel někdo, kdo se toho ujal a řekl, OK, tak pojďme, pojďme říct, jestli je to jenom placebo, nebo jestli to má nějaký efekt. A ten efekt jako... Jako mnohonásobně předčil to, než to, co si i lidi do té doby mysleli, že by mohlo, že by mm. mohlo být. Mm. – Tak ono placebo jako takový vlastně, neznamená, že jo, to nefunguje. – Že to je špatně, no jasně. <laughs> to je špatně. Když to funguje, tak je vlastně jedno, jestli je to placebo hlavně, že to no, funguje. – Dobře, tak to máme um, fasting, chladovou terapii, vizualizaci, ještě něco, takhle spadá do biohackingu podle tebe, nebo co ty děláš? – A Určitě suplementace. Mm. – a nevím, jaký na to máš pohled ty? Já se snažím nesuplementovat, suplementuju jenom vitamin D a v zimním období. A jinak se snažím prostě dobře jíst a mít všechny jako živiny a vitamíny, co potřebuju z jídla. No. Obnáší to například to, že jíš potom orgány samozřejmě, že jíš játra nebo srdce. Uh. Řeším to stejně, ale jsou období, kdy mám třeba tři tréninky denně a do toho potřebuju mm -hmm. pracovat, jo. a nejsem schopná ujíst v dietě uh, to, co potřebuju. A obecně dostat se k tomu mít uh, tak kvalitní suroviny, i když uh, pro mě třeba největší výdaj je vždycky jídlo. Jakože obecně no. prostě neutrácím za nic tolik, tolik jako za jídlo, tak cítím, cítím to i na tom těle, že je potřeba uh, to nějak doplnit. Uh, taky suplementuju D. a vlastně já teda ještě suplementuju hodně zinek. Mm -hmm. A v kombinaci nějaké uh, se selenem a smějí. Uh, <coughs> hodně řeším vztřebatelnost, třeba. Yep. Takže mě baví experimentovat a zkouším hodně věci na sobě a na svých blízkých. A uh, <coughs> suplementuju vlastně ráno zinek, uh, dopoledne Dčko a večer magnézium v asi čtyřech nebo pěti různých formách, podle toho, jak se zrovna cítím. Mm -hmm. Takže A to uh, ta suplementace u tebe vychází z toho, že jsi směřila jako tady ty hodnoty, nebo jednoduše víš, že když jsi jako takhle jako velice aktivní, takže bys to měla doplňovat. To je asi důležité zmínit, že základem toho řešit biohacking nebo chtít být biohackerem je měřit, hmm. ať už subjektivně nebo na základě přesně krevních testů. A tak chodím na, chodím na testy. Ale pořád to beru tak, jako že krevní testy můžou vít nějak. Otázka je, jaká, jaká je vstřebatelnost toho, co v sobě mám. Jo. A, takže se snažím dbát na co nejlepší zdroje uh, těch suplementů a snažím se i stravu, se kterou ty suplementy jím, uh, tak přizpůsobovat tomu, co zrovna suplementuju. Třeba, že se vyhýbám jídlům, který obsahují zinek, s tím, když si dávám magnézium. Protože magnézium mm. se nevstřebá, když zrovna suplementuje zinek nebo jíš něco, kde je hodně zinku. Mm -hmm. A stejně tak, jako to tělo si vlastně i samo říká, že vlastně zinek chce ráno. Takže, takže podle toho nějak přizpůsobuju to jídlo. A krevní testy mi teda, nebo testy, mi vychází dobře ale uh, řeším i to, jak se cítím. Mm. A když třeba cítím, že nejsem nemocná, protože jako obecně moc nemocná nebývám, ale cítím takový to oslabení, tak uh, tak vím, že prostě musím přidat na Zinku a na Dčku. Mm -hmm. Se budu muset podívat. Zinek to jsem slyšel už jako víckrát, že lidi hodně suplementují. Zinek je jako poměrně, nebo to, co jsem řekla já, vlastně Zinek, Dčko a magnézium jsou podle mě esenciální suplementy pro to, čemu my říkáme imunita. Když jako imunita je takový jako pojem, že um, si nejsem úplně jistá, jestli tomu všichni rozumíme stejně. A jestli jako imunita znamená to, co si myslíme, ale to, aby jsme byli zdraví, aby, aby naše tělo fungovalo jak má, tak podle mě esenciální je dopoledne uh, to poledne suplementovat zinek, uh, vitamin D nejlíp v uh, MCT nebo kokosovým oleji, aby mm. kvůli vstřebatelnosti a magnézium nejlíp uh, v různých formách večer mm. dávat. Dobře. No to se ještě mrknu, no. to se... Se to se smysl a viděl jsem to už jako úhodně. V rámci ještě toho všeho, co dělám, tak teďka jsem součástí projektu Kavkova 22, což je vlastně jako koncept store, který je zaměřený na zdraví, ale uh, budeme mít i takový jako malý doupě rakouské ekonomie. Mm -hmm. A kdy vlastně máme jednu místnost jako prodejnu nejen suplementů, které jsou ale čistě přírodní. A druhý prostor máme vlastně terapeutovnu a prostor pro popapy. A pop jenom, jakože budeme mít týden třeba s popou tětkem, kde no, bude popa jako, pa, jako no jo, budeme prodát tvoje knížky a mluvit o tom, jak, jak je super knížka Nepřátelé státu. A <laughs> to se mi líbí. Jo, tak se pak můžeme domluvit. Kavkově teda. Kavkova je to 22. Jako jo, je to, je to na Kulaťáku v dejvicích. Hmm. Ale vlastně proč jsem to zmínila? <hýk> Já spoustu věcí, které dělám, tak jsou pro tělo nějaký stres. Hmm. A do určité fáze, je to právě, jak jsme se bavili, o té antifragilitě to, co my potřebujeme. Protože my máme hrozně moc hojnosti kolem sebe. A to našemu tělu nedělá úplně dobře. Takže určitě všichni jako znají to, když si dají ledovou sprchu, tak vlastně oni nedělají žádnou chladovou terapii vědomě, ale udělá jim to prostě dobře. A to jsou právě ty stresy, kdy my musíme si jako projít nějakým stresem, ale našemu tělu to pomůže, což je můžu ty stresy kombinovat a můžu jich mít ale zase jenom určitý počet. Takže jako moje, moje práce sama se sebou je, Uh, balancovat to, uh, kdy těch stresů mám málo a vlastně mám jako hodně jídla, uh, dělám málo nějakých činností, ať už fyzických nebo intelektuálních, a kdy už jich mám moc. A to znamená, že vlastně jak můžu ty stresy kombinovat. Já jsem vůbec jsem nezmínila fyzickou aktivitu. Jako já kromě toho, že dělám MMA a tyhle sporty, tak ještě řeším nějaký uh, nějaký fyzický i, um, kompenzace tady těch sportů, mm -hmm. který si myslím, že uh, bohužel si teď nevzpomenu na jméno, ale uh, resety. Nevím, jestli znáš koncept resetu. No, no. Um, u nás, kdo třeba tohle to hodně spopularizoval, tak je Richard Andreš a Černý pásek v brazilském jitsu právě, což je jako už něco, co má váhu, protože to není jako ostatní bojový sport, ty se dostaneš poměrně rychle k černému pásku. V brazilském jitsu je to hrozně dlouhá cesta. A proč o tom mluvím? To je... My z toho, kdy jsme jako člověk byli zvyklí dělat tak jako koně, Nejí třídla denně, ale celý den pořád něco už protože mm -hmm. na to byly prostě evoluce, jak tomu uh, formovala prostě. To tak mývaj, Bílo živosti, No. Let. A a my jsme vlastně byli formovaní k tomu a uh, pořád něco dělat, jako fyzicky. Yeah. A rozhodně jsme nebyli tvoření k tomu sedět třeba 8-10 hodin za počítačem a potom jít na jeden trénink, kde se jako naprosto rozbijem. Uhum. To je něco, co tomu tělu jako vůbec nedělá dobře. A co my teda můžeme dělat? Uh, tak kromě toho, že by bylo dobré nezavírat děti, uh, aby seděli jako půlku dne ve škole, tak uh, třeba každých 20 minut vstát od počítače a po každé uh, zmobilizovat jiný klouby. Jakože prostě začnu, co mě nejvíc bolí většinou, jako lidi mají problémy uh, od klávesnic uh, s a tunelama. Hmm. Maj, uh, a je to je hrozně jednoduché. Za každých 20 minut práce u počítače můžu udělat dvě minuty fyzické aktivity. Hmm. A když se chci dostat uh, do toho, že mě bolí mě záda, tak... Uh, Každý, každý ráno můžu udělat resety, což jsou úplně, jak už prostě název napovídá, já zresetuju to tělo do nějakého továrního nastavení, jako do té opičky. A jak? Zasadím, zasadím ramena dozadu, dělá se to teda ve dřepu a, a jenom vlastně jsou to hrozně jednoduché aktivity, že zasadím ramena dozadu, dřepím, a což jako dřep je vlastně nejdůležitější věc, kterou by člověk měl umět, zůstat v hlubokém dřebu. Hmm. To já se tam nedostanu, já mám právě hrozně špatnou tuhle mobilitu. O tom, o, tom se, o tom se málo mluví, ale jako resety jsou prostě o tom, že 5 deset minut ráno dostanu tělo do nějakého továrního nastavení, to znamená, zmizí mi tady uh, ponutí v trapézech a... Zmobilizují se, se mi vlastně kyčle. To je strašně důležitý. Lidi hrozně často bolí kolena. A kolena jsou problém, který vychází buď z kotníků, nebo z kyčlí. A kolena jsou už potom jako nějaký uh, symptom jenom. A, ale vlastně hluboký dřeb, to je jako jak je D, magnézium, azinek esenciální jako suplement, tak dřep. Je esenciální pohyb, jakože vydržet v hlubokém dřepu a v aktivním. To je důležité, hmm. jako umět ho i proviset, ale být v aktivním dřepu, protože to je pozice, ve které lidi byli hrozně často. A jako no, v třetím světě, uh, to je jako Tom <laughs> říkal, Third World Squad, jo. A samozřejmě malí děti, tohle rozkvot se tomu taky říká. Jo, jo, jo. A, no a ještě, jak mluvíš o těch malých dětech, tak jenom k tomu potom taky budu mít poznámku. Ale jako dřeb, jestli někdo si chce zlepšit svoje fyzické zdraví, tak... Uh, není to, že půjdu a začnu dřepovat s činkou vůbec. Je to to, že uh, změním tu pozici místo toho, abych Seděla na gauči, když se dívám na televizi, tak prostě se budu snažit v tu chvíli a pomalinku uh, být v tom hlubokým a aktivním dřepu. Mm -hmm. A jestli to, jestli jako někoho bolí kolena, tak uh, bolest kolen, zatím co mám kolem sebe lidi, kterým pomáhám, tak vždycky vyřešilo to, že začali dřepovat. Mm -hmm. Ale není to jako dřep, dřep, ale je to, že si prostě ne. do toho sedneš. Jo. A držíš to. A ono jo. to je jako docela nepříjemný, je když to. nejseš jako... roz, roz, rozjíbaná, no, Já to znám. Já třeba v hlubokém dřepu trávím čas, i jako když pracuju, pracuju na počítači, Aha. ale myslím si, že jako, když člověk vydrží 10 vteřin, tak je to v pohodě a může si dát potom pauzu. Fakt je to jako strašně náročný i, i jako v rámci té mobility. Jo a jinak s těma malýma dětma, tak to je ještě jako další věc, že my dneska se snažíme, jako lidi chodí různě na opichy se zádama a snaží se vymýšlet, jako že si dají 10 balančních podložek a na těch budou dělat nějaký kreace a myslí si, že to jim jako vyřeší nějaký hluboký stabilizační systém a kor a to jsou hrozně jako... Uh, Měli jsme jako buzzwords uh, blockchain, tak teď máme prostě jako balenční podložky. A je prostě <laughs> jako Instagramoví trenéři uh, jsou prostě hrozný zlo. Tak uh, co, co hrozně pomáhá a vlastně my to ani vůbec uh, tak nevnímáme, protože Česko, uh, z Česka vyšla třeba Vojtová metoda. A všude jako po celém světě se učí, že v Česku jako prostě vymysleli Vojtovku. A vždycky já potkám někoho, kdo se zajímá o sporty, o biohacking, nebo co řekneme. Vy jste z toho Česka máte tam Vojtovku. A všichni děláte Vojtovku. Jaká je pravda, že u nás se Vojtovka jede víc, ale skoro nikdo ji nezná. Ne, já to neznám. Mm -hmm. um, Vojtovka D, Nesko, prostě všechno to pracuje nějakým způsobem s pozicema dětí. Malých miminek prostě, co dělali. A mě třeba hrozně mám chronický bolesti beder. Prostě... V sport na vrcholové úrovni od deseti let není cesta ke zdraví úplně. A neřeším to ničím jiným než reflexní pozicí tříměsíčního dítěte. Mhm. Ale je to něco, co zní jako hrozně. Vlastně to jenom znamená, že ležím na zádech, mám nohy v úhlu 90 stupňů uvolněný kyčle a ruce, ruce někde no. v téhle pozici. A snažím se bedrama dotknout. Podložky země a dýchat silovým dýcháním do břecha. Mm -hmm. Což je něco, co lidi neumí. A dneska všichni, jak jsou zkroucení, tak dýchají jenom tou vrchní částí. Je určitě důležitý umět dýchat v touhle částí, ale stárnutí který jako biohacking vlastně se snaží o nějakou dlouhověkost, což znamená ne, že se dožiju 200 let, to možná taky, ale že ještě jako těsně přes smrti budu schopem prostě víc schody a, a nebude mě jako stáří, stáří omezovat. Jo. Řad, jasně. A stáří se jako měří různýma způsobama. A já bych tady třeba no, chtěla upozornit na dva. Jeden je to, jak moc mi klesají orgány v břiše. Mhm. A vlastně stárnutí Mladý člověk má ty orgány nahoře, ještě mu funguje bránice, fungují mu ty svaly kolem, a čím je starší, tím víc mu ty orgány padají a vlastně přestávají, přestávají fungovat. A jak já to můžu vyřešit? A nejlepší způsob je brániční, celko, nejlepší způsob je silový dýchání, který se ale člověk musí naučit. Z začátku to bolí, protože málo kdo se umí nadechnout i takzvaně do břicha. A případně ještě dělat, dělá to i v právě takovýto cvičení, jako že zatahuju břicho. A tak jako specificky, ne jako aby nebylo vidět, že, že mm. teďka nejsem úplně v dietě a že jsem to trochu přehnala s dortíkama, ale že tak jako specificky zatahuju břicho. A to taky můžeme prolinkovat. Ono je to hrozně nepříjemné. Dělám takový to vlnění břichem, ale, ale je to super posilovna pro orgány. A ty orgány se potom drží víc nahoře a vlastně mají lepší funkčnost mnohem díl. Jo. Tak to je vlastně jeden, jeden způsob, jak měřit stáří a jak oddalovat stáří. A druhý je úchop. A pevnost v úchopu. Mm -hmm. Vlastně to, jak člověk zaprvé, tohle to se strašně často se na to přichází v rámci, v rámci sportu. A že se začalo měřit úchop, síle v úchopu a Protože na základě toho, jak člověk má silný úchop, tak zregeneroval přes noc. Kromě mm -hmm. toho jasně, že máme jako ouru a všechno, tak jako tohle to ještě jako uh, další část té naší, té naší, uh, alchymie. A, ale zároveň, čím je člověk starší, tím má menší sílu v úchopu. Mm -hmm. A zjistilo se, že když člověk hodně posiluje, ať už jako úchop samotný, uh, tak uh, třeba tím, že cvičí silový tréninky, kdy jako je nucen vzít něco zmáčknout to a, a dělat s tím jako vyvíjet nějakou sílu tak uh, to tělo dostává nějaký signály že prostě musí být pořád redy ready uh, mm. a a vlastně jsou tam jsou tam docela dobrý výsledky, jak když člověk cvičí úchop, tak to není tak, že máme jenom jako silný zápěstí, ale vlastně mi to jako dojde strašně daleko, mm -hmm. kde zase člověk jako taky se na to přišlo až poměrně nedávno, má nějaký fascie a to jsou vlastně vlákna, ještě jako na sovalech a šlachách, který nám jdou od chodidel až po hlavu, doslova, jako spirála, mm -hmm. a který člověk potřebuje vlastně na nich taky pracovat. Jo. Takže hrazda zase. No, <laughs> hra je skvělá, že jo. A Farmers Walk, co myslíš, tak dobrý? Jako to je strašně super, a určitě. Tím? určitě. A kromě toho, že je to super nadržení těla, koordinaci, člověk si jako musí dávat jenom pozor, jestli chodí tak, jak má, ale mhm. hodně lidí já tak jako obloučky nohama, to už jsou tak, jako, že vždycky je dobrý mít někoho, kdo na tebe kouká. Já, i, když, i když, jsem třeba jezdila na koních a už jsem byla jako na nějaké úrovni, kdy jsem nepotřebovala, aby mi tam někdo stál, tak jsem vždycky měla i třeba jako někoho, kdo nebyl tak zkušený, jenom aby viděl jako ty, ty, věci, které já nevím. Hmm. A když si, jako Farmer Walk a Hrazda jsou podle mě, jsou podle mě super. Jako rozhodně je to lepší, než, než jít někam na CrossFit. Dobře, to je, tak to dělám, ale nedělám rozhodně to, aby mi neklesly orgány, si myslím. Jako ten, to prodýchávání mm. do břicha, taky jsem o tom už slyšel. Mrknu na to a zkusím nalinkovat na něco hodnotného k tomu. A jenom, jestli můžu ještě jednu rychlou poznámku, tak spousta lidí řeší, že dělá plank. A mm. já neříkám, že to je špatně, ale myslím si, že to je hrozně přeceňovaný, protože není tak jak si lidi myslí, že potřebují mít silný kor, protože to jim zajistí to, že budou silní, tak tak to nefunguje. A dělat desetiminutový plenky je vlastně poměrně k ničemu. Mm -hmm. Ale když už ten plenk dělám, tak já vlastně můžu u toho použít to silové cvičení. To znamená, že jako jenom tak v rychlosti je to strašně jednoduchý. Vydechnu z plic úplně všechen vzduch, co mám. Nejlíp se u toho vždycky uvolním, aby se mi jakoby srolovaly žebra. Mm -hmm. A vlastně Dostanu se do pozice plenku a jak mám srolovaný žebra, tak mi to hrozně pomáhá dýchat už jenom do toho břicha. A já vlastně v pozici plenku, kdy už tak jako zapojuju celé tělo jako jeden sval, tak do toho ještě přidám to silové dýchání. A zase mhm. je dobrý se takhle jako silově nadechnout vydechnout, uh, třeba jako jenom třikrát po sobě a dát si pauzu, yeah. uh, aby to nebylo na úkor, na úkor nějaké uh, techniky. Tohle je jako hodně těžké cvičení a vypadá to, že člověk nic nedělá, ale reálně je to lepší, než uh, kdyby šel hodinu běhat uh, na pás. Mm, no, tak jako běhání na pásu. <laughs> no, jako, to... Ale, ale pořád se to děje. Yeah. Máme tady internet, a já vždycky říkám, že jsme homo sapiens connectus a ještě když jako řešíme, že jsem jako kyborg a já to jako hodně s rezervou, tak vždycky říkám, že ne, že všichni jsme homo sapiens connectus, protože máme něco, co si jako lidi před desít, ještě před desíti rokama nebyli schopni představit, že jako já mám najednou jako všechnu sečtělost a mnohem vyšší intelekt jako ty díky téhle krabičce. Hmm. A vždycky no, říkám, my, kopsa, my, máme, my máme všechno a máme to takhle jako dvěma kliknutíma. A stejně se děje to, že lidi jdou a jdou na rotopet, nebo na běhat na pást na hodinu. To Parádní, to byly uh, skvělé témata a hodně věcí k zamyšlení. Děkuji moc. Uh, dá se tě někde najít na sociálních sítích nebo máš nějaký web? A Na webu pracuju uh -huh. a trochu prokrastinuju. <laughs> a jsem na Instagramu. A možná můžeme hodit do popisku můj mail. Okay. jako hodně jedu na signálu, ale... Dáme mail, nebudeme líkovat Super. si tvoje telefonní Děkuju. číslo. Uh, jo, domluvíme se, na co tam přesně odkážu, ale kontakt na tebe bude. Takže pokud budou nějaký dotazy ohledně biohackingu, Students for Liberty, MMA, tak uh, napište Lucce. Já děkuji moc, že jsi tady se mnou dneska pobyla. Samotného mě to fakt jako obohatilo a jsou věci, na které se určitě podívám jako zinek, jako dýchání. Uh, takže díky a doufám, že to zase někdy zopakujeme. Já taky moc děkuji za pozvání. Díky a vám děkuji za sledování a za poslech. Čau. Děkuji za poslech z podcastu. Podcast je sponzorovaný firmou Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, Dále firmou Brains, brains těžba Bitcoinu a provoz Slashpoolu a také firmou Biomasíčko.cz. Na stránkách Biomasíčko.cz můžete zadat promokód stekuj, a dostanete 10% na váš první nákup pořádného hovězího. Děkuji, sledujte mě na stekuj.cz na Instagramu, přihlašte se k odběru mého newsletteru a samozřejmě k odběru na kanálu YouTube stekuj.cz. Díky a zase příště.